Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je Tomio Okamura. Myslím, že nemá smysl hovořit dál. Tak. Dobrý večer tobě i posluchačům. Právě jsem ti chtěl popřát taky krásný podvečer. Ano, ano. Tomio, dneska se stala na Slovensku tragédie, podobná, jako se stávala ve Spojených státech, že byl postřelen premiér Fico, ten střelec byl chycen, je to 71-letý nějaký prý básník, spisovatel, ale pak jsem se dočetl, že dělal taky ochranku a že to byl, v podstatě byl to příznivec liberálů, progresivistů a nespokojený, jak psal o sobě. Co na to říkáš? Tak na úvod samozřejmě potřeba říct, že co nejdůrazněji odsuzuji tento spáchaný atentát na slovenského premiéra Fica a přeju mu samozřejmě co nejrychlejší uzdravení. Samozřejmě z mýho pohledu je šílený, že se to vůbec děje u nás ve střední Evropě. Ty informace, když jsem sem jel, tak už je těch informací čím dál víc. Ten atentátník tak byl, říkal, že nemá rád, že je proti té vládní koalici premiéra Fica. Ano, progresivista. A jako z mého pohledu samozřejmě určitě není řešením to, že když někdo s někým nesouhlasí, tak aby na něj začal střílet. Ale Tomio, tady je totiž jedno veliké nebezpečí. Všichni politici, nejenom na Slovensku, ale i u nás, kteří dělají teď před volbami do Evropského parlamentu kontaktní kampaně, tak v podstatě jsou ohroženi takovými podobnými šílenci, protože taky jsem si přečetl jeden názor, že ten člověk se chtěl jenom zviditelnit, proslavit, 71 let mu bylo, no tak už dožije ve vězení. Takže tady to nebezpečí tady hrozí. Tak to určitě, já s tím mám osobní zkušenosti, protože to proběhlo už i vícekrát médii, protože mě bylo už opakovaně, mi lidi vyhrožovali zabitím, vyhrožovali mi zabitím, policie to šetřila, pachatelé byli chyceni, různých těchto, já už jsem byl terčem vydírání, vyhrožování zabitím, samozřejmě opakovaně, takže dokonce mi byla přidělena i 24-hodinová policejní ochrana. Zažil jsem. Shodou okolností to bylo vlastně, tak já jsem chodím každý měsíc, jo, takže ty jsi to tady fyzicky viděl a když jsem nesměl ani před dům a jako opravdu, já musím říct, že když se o tom mluvilo v loni na jaře v partii na Primě, tak opravdu úplně šílený vyjádření tam předvedl místopředseda sněmovny za KDU ČSL, poslanec Jan Bartošek, který místo, aby odsoudil to, že mi někdo vyhrožuje smrtí, tak to tam v podstatě schvaloval. A je, ten člověk je úplně šílený. Jo? To jako ten Bartošek, určitě víte, o kom mluvím, je to KDU ČSL. To je opravdu šílený člověk, já ho tam vidím, já jsem ho teďka označil minulý týden, že mi připomíná novodobého Hitlera, protože to je takový inkvizitor, který dělá prostě v podstatě přeneseně pogromy na jakéhokoliv lidi, který má jiný názor než on. Takže já jsem připomněl ty kauzy z minula, kdy mě tam obvinoval ve sněmovně z toho, že popírám holokaust. Přišlo na mě asi 10 trestních oznámení, policie si vyžádala 2 znalecký posudky, posoudili to, co jsem kde řekl a všechny oznámení trestní hodili do koše, že se to vůbec nezakládalo na pravdě, ale už z toho byla půlroční prostě štvavá kampaň proti mně v čele právě představiteli Fialovy vládní pětikoalice a tímhletím Bartoškem z KDU ČSL. Takže to jsou prostě takovýhle typy lidí, jako když prostě rozeštvávají tu společnost a jenom když máte jiný názor, tak právě ty Bartoškové a Pekaroví a paní Pekarová, tyhle ty typy lidí, tak když chcete mír, tak řeknou, že jste proruský, prostě si to vymyslí úplně, když prostě třeba nesouhlasíte s Evropskou unií. A já to říkám záměrně, protože to jsou názory, které v podstatě má i premiér Fico, že jo, takže...
takže prostě tak vás označí tady okamžitě taky, že řeknou, že jste proruský. Vy si úplně vymyslí si, vymyslí, prostě vylžou si důvody, onálepkují vás, když nechcete nelegální migranti do České republiky, tak mě vždycky počastovali tyhle ty liberální média a tihle ti politici mě počastovali, že jsem rasista a xenofob a všechno možný, protože nechci prostě přijímat nelegální migranty z Afriky a z afrických a islámských zemí a tohle všechno potom postupně vede k tomu, kdy tyhle ty typy prostě lidí a novinářů taky vlastně úplně lživě někoho onálepkujou a dělají proti němu štvavou kampaň, tak to potom jako podle mého názoru tedy, tak to potom může vést i k těm činům. Já jenom připomenu, ty se ptal, jestli to hrozí i jako politikům teďka před volbama, když já jsem o tom teďka mluvil několikrát i ve sněmovně, jak politici Fialy vládní pětikoalice fotí můj dům, dokonce se fotí i před mým domem a zveřejňují to na sítích. Třeba poslanec Kolář z TOP 09, bývalý starosta Prahy 9 a teď je na vrcholném místě Prahy 6, je na vrcholném místě vlastně kandidátky do eurovoleb, takže z něj bude podle všeho europoslanec ještě. Jeho otec je právě tou šedou eminencí prezidenta Pavla. Takže taky prostě fotí váš dům, prostě schválně ho zveřejňujou, aby poštvali vlastně lidi proti vaší rodině, proti vašemu domu, jenom protože máte jiné názory. To samý dělal jeden poslanec KDU ČSL taky. A takže to jsou vlastně metody té Fialovy vládní pětikoalice. Jo, prostě to, jo, a potom samozřejmě si část těch příznivců si může říct, nebo někteří, aha, tak tohle to je norma, protože to i média takhle, takhle vedou štvavou kampaň, jenom protože máte jiný názor. Jasně, kdyby někdo udělal něco kriminálního, vrah, tohleto, ale to není vůbec můj případ, že jo, a nebyl to ani případ premiéra Fica, že jo. Takže jako opravdu ta situace taková je a já říkám prostě míň nenávisti, více vzájemného respektu je potřeba, měli bychom si vážit toho, že můžeme vůbec mít různé názory, byť mi to tak připadá ta poslední dobou, ta atmosféra, že máme mít jenom, že všichni mají mít jenom ten jeden správný názor. Smějí mít jenom jeden správný názor, no, a my, co máme názor jiný, tak jsme prostě z nás chtějí udělat nějaký, znovu říkám, populisty, extremisty, vyvrhele. Snad i dokonce se používají slovo jako fašisti, ani asi neví ty lidi vůbec, co to prostě znamená, jako tyhle ty, se týče těch vládních politiků a těch novinářů. Jo? A ptal se mě jako, co si o tom myslím, tak já si myslím, že ten vývoj není dobrý, že skutečně hrozí další eskalace a jako nečeká nás podle mě vůbec nic dobrýho v tomhletom ohledu. Zasedala slovenský parlament, když se to dozvěděli, protože oni, to bylo výjezdní zasedání vlády a tam poslanec za Smer, teďka nevím, jak se jmenoval, tak ten označil za pravé viníky média, štvavá média a progresivní slovenského Šimečku, protože ten veřejně prohlásil, že progresivní Slovensko zabrání Ficovi všemi prostředky vládnout. No. Takže v podstatě oni, tam ty Slováci v tom z parlamentu řekli to, co my tady tvrdíme, že tu nenávist mezi lidmi pro jiný názor vytvářejí média. No, nejsou to jenom média, znovu říkám, jsou to i tady... I politici. I třeba v případě České republiky, tak je to třeba ta Fialová vládní pětikoalice, já budu konkrétní. Vzpomeňte na to, jak před třema rokama, před minulýma parlamentníma volbama, polepil premiér Fiala paní Pekarová a pan Jurečka z té koalice Spolu, ODS, TOP 02, KDU, ČSL, tak všude po republice si zaplatili obrovský billboardy s nápisem Hrozba. A tam bylo prostě na té Hrozba, tak tam byl můj obličej. Mimochodem obličej Andreje Babiše a Vojtěcha Filipa. Ano, oni dva byli součástí vlády, já jsem byl opozice, vůbec nechápu. Takhle, já nebudu hodnotit ty dva, ale já budu hodnotit SPD teďka. Jo, já vůbec nevím, v čem jsem Hrozba, když jsem nebyl ani součástí vlády. Máme jenom prostě demokratický názory. A oni mě veřejně takhle pranýřujou, že jsem nějaká něčí Hrozba. Prostě to jsou přesně tyhle ty, nezlobte se na mě, ale to mi připomíná takový neofašistický metody. Přece místo, aby jsme spolu diskutovali a názorově prostě argumentovali, tak oni vás odsejchují jako nějakou žlutou hvězdou a aby na vás lidi prostě dělali štvavou kampaň. A pak, když ten Šimečka řekl, že všemi prostředky,
tak to je opravdu absolutně za čáru. To je normálně, to je absolutně za hranu. Já třeba, když hovořím o tom, že chceme vyměnit vládu, tak říkám, že využijeme všech demokratických prostředků. Vždycky tam dám to slovo demokratický. Ale jestli opravdu on říká, že všemi prostředky, no tak to znamená i násilnými a znamená to i tímhletím, i touhletou formou a to je pro mě, i tu tenhle ten výraz je nepřijatelný. Ale jako znova říkám, všichni ví, že já prostě my vyzýváme k demokracii, vždycky vyzýváme k referendu, vyzýváme k respektu, ale je to skutečně výsledek týhletý štvavý politiky těhletějch prostředků. Živený, musím to říct, živených médií. No, média to přiživují, tu nenávist. Je to tak, já jsem třeba mám osobní zkušenost, kdy jenom pro vaši informaci, před dvouma dnama najednou koukám z okna a štáb televize Prima, redaktor, který se jmenuje Šimon Pilek, jakože ho znám jako dlouho, protože protože ho vydávám ve sněmovně, že dělá nějaký reportáže, tak z ničeho nic, tam přijede štáb televize Prima a začne natáčet Můj dům. Tak já volám naší tiskové mluvčí, že vůbec nevím, že se mnou má být nějaký rozhovor. Ona říkala, žádný rozhovor v plánu není. Tak vyjdu na balkon a řeknu, pane redaktore, vidím vás, a co natáčíte, proč natáčíte Můj dům, když není žádná reportáž. A oni čistě účelově natáčeli Můj dům, že dělají reportáž ohledně primátora Řiba, nějakých z magistrátu stavební řízení, něco. Úplně se to netýká prostě mě, vůbec se to netýká mě ani mýho bydliště. Ale jenom protože jim to připadá atraktivní, tak do té reportáže to chtějí natočit před mým domem, aby všichni zase, aby byl vysílaný Můj dům. A já říkám tomu redaktorovi, pane redaktore, v tomhle domě bydlí moje rodina, můj syn, jeho partnerka. A to, že na ten Můj dům byly opakovaně útoky, které šetřila policie, chytli pachatele, ano, bylo to opakovaně chytli pachatele a hlídala to tam i policie, že jo, jako a tak dále, tak já jsem říkal, my si to prostě nepřejeme, když se to prostě netýká, když prostě, proč natáčíte moje bydliště, abyste ho zveřejňoval, když se to vůbec netýká, jako ani mýho bydliště, ani ta reportáž netýká mě dokonce. A on se tam se mnou začal přehadovat, ten redaktor Šimon Pilek, ještě začal být zlej, jo. Pak jsme volali na Primu, volala naše mluvčí, taky nechtěli ustoupit. A já jsem říkal, prostě my si to nepřejeme. Jako já jsem mu říkal, kdybyste si taky nepřál, aby, když se to netýká vás přímo, proč by vám měli to natáčet váš dům, kde bydlí vaše rodina. A mimochodem, když se tam natáčí prostě nějaký reportáž do zpráv u mě, tak všichni redaktoři ctí takovou lidskou dohodu, že prostě ta kamera míří někam jinam, byť samozřejmě to moje bydliště lidi ví, je to všeobecně známý, ale proč to eskalovat? No a jenom ten redaktor jmenuje se Šimon Pilek z té televize Prima, i Prima prostě nechtěli ustoupit vůbec, že to tam, že prostě se to bude dělat tam, že to budou v záběrech Můj dům, se to vůbec netýká té reportáže, vůbec se netýká, není to ani o ničem, že jsem já něco, ano, to je... jsem já něco udělal, to mě ubezpečuje, já jsem říkal, no to je dobrý, že mě ubezpečujete, ale proč tam je teda ten Můj dům, takže takhle se chovají skutečně ty média. A je to takovýhle svět, já samozřejmě to zvládnu, jo? Já samozřejmě jsem bojovník a budu bojovat za náš program, ale ta rodina za to jakoby nemůže, ale je to styl přesně těch médií, stejně jako těch politiků, jo? Aby prostě poštvali proti vám za každou cenu a výsledkem je tohleto jednání. Já prostě vzpomínám, že když prostě byly nějaký útoky na mě, tu taky chytli okamžitě tu slečnu, jak tam mě zaútočila na předvolební kampani, tak pak dostala flaster, jako policie okamžitě zadržela, tak jak vím, jak z toho měli ještě média radost, že se na někoho, že se na mě útočí. Znovu říkám, já to zvládnu, protože já jdu za programem a cítím prostě velkou podporu našich voličů a moc si to vážím, ale ptal ses mě na to, co můžou být důvody toho, že někdo prostě postřelí premiéra Fica, co můžou být důvody toho, že mě lidi ti z toho opačného názorového proudu, který volí prostě pěti koalici a tak podobně, tak proč vyhrožují smrtí, tak já říkám, jako takhle to je a jsou to prostě fakta, co jsem řekl a je to špatně podle mě, je to špatně, takhle by to být nemělo. V posledních letech... A nesmíme se vzdát, teda musím říct, jo? Přesně, jako ano, prostě, ano, to je zastrašování. Prostě jako my se nesmíme vzdát, my co máme názory, ano. My co prostě volíme SPD a co máme náš názorový proud, tak se nesmíme vzdávat opravdu. Tohle to musíme vybojovat, protože tomhle tomu ustupovat prostě nebudeme. Znovu říkám, teďka za pár týdnů jsou už volby do Evropského parlamentu, prosím, netříštěme síly. Já říkám, bude to referendum o Fialově vládě, jako a
Pojďme to, ať hlavně ty hlasy nepropadnou pro nějaký malý strany a pojďme prostě do toho, ať Fialově vládě ukážeme, že prostě takovýhle jednání ne. 23. května odpoledne máte velký meeting předvolení na Václavském náměstí. Podle toho letáčku by tam měla být Marine Le Pen, měl by tam být Geert Wilders, i když ten teďka to ten. No já jsem takový letáček tam neviděl, ale dobrá. Sestavil teďka vládu, konečně koalici dělá, jo. Ale nicméně, je to 23. odpoledne na Václaváku koně, takže já se chci zeptat, nemáte obavy, přijde tam, bude tam hrát Tomáš Ortel, to znamená, že tam přitáhne další fanoušky svých muziky. Nemáte obavy po tomto dnešním strašlivém činu, že by se nějaký šílenec mohl inspirovat? Tak já bych to trošku upřesnil. Samozřejmě srdečně vás zvu, bude to velké veřejné setkání vlasteneckých parlamentních stran z celé Evropy. Vystoupí tam Francouzi, vystoupí tam Belgičani a další. Geert Wilders se mi teda psal před umadnama, že kvůli jednání o vládě, že teda nemůže dorazit. No, uvidíme, jestli pošle video zdravici. Budou tam další. Mimochodem zajímavý je, má tam vystoupit i pan Danko ze Slovenska, který právě je součástí té slovenské vládní koalice. Takže doufám, takže předpokládám, že nám podá informace přímo na jevišti, respektive přímo na pódiu, bude to samozřejmě nahoře na Václaváku, je tam obrovské pódium, bude obrazovky, všechno, aby lidi všechno viděli, aby návštěvníci, účastníci všechno viděli, slyšeli, tak přijďte prosím s co největším množstvím a ať prostě ukážeme naši sílu a že nesouhlasíme s touhletou politikou Fialovy vlády a takže tam vystoupí mezinárodní složení. Pozval jsem tam i Andreje Danka ze Slovenské národní strany. Je to ta slovenská koalice, protože je to ta koalice Roberta Fica. Mám to potvrzený, tak snad po těch událostech, který teďka ještě jako, že jsme chtěli vědět situaci na Slovensku a teď se teda ukázalo, my jsme si to nepřáli samozřejmě, že ta situace je velice aktuální, takže nám podá informace z první ruky veřejnosti z pódia, jak to tam vlastně teďka na Slovensku je. Je to místo předseda slovenského parlamentu. Říkám, je to člen vládní té koalice s Robertem Ficem, že jo, s Pellegrinem. A budou tam i další hosté z celé Evropy. Takže no a co se týče tě, takže přijďte určitě, bude to od 17 hodin ve čtvrtek 23. května. Od 17 hodin čtvrtek 23. května nahoře na Václavském náměstí, takže v podstatě za týden už. A od 16 hodin bude hrát skupina Ortel, hodinový koncert, kompletní skupina přijede, komplet skupina, je to vlastně taky na rozehřátí, říkám, jo, na rozehřátí, na atmosféru, tak my jsme samozřejmě vybírali z různých interpretů, ale připadalo nám to, že přeci jenom řada našich voličů, někdo jo, někdo ne, ale je to taková skupina, která hraje takový srozumitelný písničky, který upřímně mě se líbí. A jsou to písničky hlavně vlastenecky zaměřené. No, a mě se líbí, tak to víte, není ten, kdo by se zalíbil všem, ale bude to na rozhřátí, bude to příjemný, tou první tu hodinku a od 17 bude ten, od 17 do 18, 15 budou postupně tyto vystoupení. Mimochodem, vystoupí nám na pódiu a to je hodně zajímavý, jo, aby jsme se dozvěděli zase i veřejnost informace. Vystoupí Fabrice Legeri, což je všeobecně známá postava dneska i v Čechách. Je to ten šéf Frontexu. Je to vlastně nejvyšší představitel šéf Frontexu Evropské pohraniční stráže. On byl tím šéfem Frontexu, byl od roku 2015 do roku 2022 7 let. A sám od sebe odešel. A to proběhlo všema teda evropskýma médiama, dokonce se o tom mluví, se o něm se mluvilo teďka i u Václava Moravce, paní Jourová, i mě se na to ptali v ČT24, aniž věděli, že jsem ho pozvala, že vystoupí, protože on právě řekl, že mu Ylva Johanssonová, což je Ylva Johansson, eurokomisařka pro migraci,
Takže místo toho mu dávala příkazy, ne aby posílal migranty zpátky a odrazoval je. Ona mu dávala pokyny, že má přijímat a přivážet do Evropy. Zachraňovat. A on to vlastně po 7 letech už nemohl vydržet, protože to vzniklo, jo, a prostě řekl, že takhle to nepředstavoval. To, že položil to a dneska je vrcholným kandidátem právě Národního sdružení Marine Le Pen a bude z něj tím pádem europoslanec, že občas oni mají obrovskou podporu. No, takže to bude velice zajímavý informace, budou jako to Fabrice Legeryho, jak to vlastně ve skutečnosti fungovalo v tom Frontexu, jak se vlastně provádí migrační politika EU, no tak, jak to říkám já celou dobu, je to prostě podvod, podraz celý, jo. Jo, prostě Evropská unie je prostě proimigrační prostě struktura, která chce přijít, ostatně Ylva Johansson řekla přeci, letos to řekla v lednu, že je potřeba přijímat, že chtějí přijímat Evropská unie 1 000 000 migrantů ročně. A v loňském roce už to naplnili. No. Teďka migrační pakt, že jo, aby se to ještě přerozdělilo, oni se zbláznili. Já vůbec nevím, co je k tomu vede, to jsou blázni. No, vede to k tomu, že třeba opakovaně jsou v Hamburku velké protesty nebo velké demonstrace muslimů, kteří tam vykřikují, že a protože oni jsou agresivní a policie se jich bojí de facto, tak oni tam beztrestně vykřikují, že chtějí udělat z Hamburgu chalífát. No, já jsem neříkal, k čemu to vede, to víme, ale já jsem se ptal, co je k tomu vede tu Evropskou komisi, že jo? Ale tak co jiné než peníze to budou, že jo? Ano. Může být i nějaký ideologický blázen, že jo? Ale tak jako tak je to špatně. A mimochodem spoluodpovědnost plnou nese paní Jourová z hnutí ANO, že? Ano. Která je už druhý volební období eurokomisařkou a mlčí tam. Nejenom, že mlčí, on to ještě podporuje, jak migraci, tak cenzuru, že jo? Takže mi připadá dost úsměvný, že Andrej Babiš něco říká, přitom 10 let má eurokomisařku, 10 let je paní Jourová eurokomisařkou. A je to komisařka, která ano. Je jasně protičeská. A je to hnutí ANO, no takže to by voliči jako opravdu neměli zapomínat, jako jo, protože jedna věc je, co kdo říká před volbama, aby se zalíbil, a druhá věc je, ne slova, ale činy se říká, že jo, je to staré české přísloví. Já jsem tady měl včera pořád s panem Ondřejem Prokopem, což je pražský zastupitel magistrátní, a předseda pražské organizace ANO, takže to poměrně mě často stykuji s předsedou. A bavili jsme se právě o tom, že jsem mu řekl, že nechápu, proč se jediné dvě opoziční strany nespojí a nebojí proti té pětikolce. Také jsem mu říkal, že si měl projev ve sněmovně, kdy si říkal, aby se zakopala válečná sekera, abyste táhli konečně za jeden pro vás. A proč tedy útočí ANO na SPD? A on mi řekl, no ale my na SPD neútočíme, útočí SPD na nás. To se zeptejte Okamury. Já jsem mu říkal, já se ho zejta ptám. Tak se tě ptám, to jak jsem mu slíbil, a naši posluchači to slyšeli. Útočíte vy na SPD, jako SPD na ANO? A nebo začalo útočit ANO na to? Jak to vlastně s těmi útoky navzájem je? Jako mě ta situace hodně mrzí, protože já opakovaně říkám Andreji Babišovi a hnutí ANO, že bychom měli zatáhnout za jeden pro vás a že cílem musí být spolupráce a ukončení Fialovy vlády, abychom vrátili tu Českou republiku do normálu. Bohužel ta situace je taková, že, ale to už posoudíte vy všichni, že kdo říká o tom druhém, podrazák, lhář. No Andrej Babiš to říká o mě. A když jsem se ho zeptal tuhle, a teda řekne, v čem jsem podrazil a v čem jsem lhář, tak už neví, už nic neřekne. Takže to jsou takový výkřiky. Teďka byla schůzka, je to 14 dní zpátky mezi mnou a vedením ANEM, kde já jsem řekl, ať to opravdu přestanou říkat, protože tak buď ať řeknou důkaz, v čem, nebo ať to neříkají. Takže to přestali teďka říkat, tak jsme se domluvili. Jo, protože já jsem říkal, ať opravdu jako teďka... No, paní Schillerová byl úplně nepříčetná. No, že musíme já říkám, že prostě je potřeba spolupracovat. Oni spolupracovat moc nechtějí, svolávají si mimořádný schůze sami, že jo, jako jedou vlastní linii, dobře, je to jejich právo, protože samozřejmě není tajemstvím teď, že oni zvažují i jako koalici například z ODS, že jo. K tomu mám taky. A informaci od pana Prokopa. No tak pan Prokop u těch jednání není, že jo, jako to znamená, ale já je chápu to hnutí, ano jo, já je chápu, že oni chtějí mít co nejvíce možností koaličních partnerů, ale tím pádem ale nemá smysl říkat, že jsou pěti koalice a že s nima nikdy, když realita je jiná. Jo, my u SPD říkáme jasnou věc. Já si neumím představit, že bychom někdy byli v koalici na vládní úrovni prostě tady s paní Pekarovou a s premiérem Fialou,
Jo, jako svobody, to prostě nejde, protože je to úplně v rozporu s naším programem. My prostě nalavírujeme. Pro nás, když se podíváte na všechny předvolební průzkumy, všechny dosavadní, co týče preferencí do sněmovny, tak žádná strana nepřekračuje 5%, kromě těch stávajících dvou opozičních, co týče opozice. Jenom ANO a SPD překračují 5% na to dlouhodobě. Proto je mi to jasný, můžu si samozřejmě myslet o ANO, co chci, ale já prostě chci, aby hlavně ukončit Fialovou vládu, aby a chci to vrátit do normálu, tu situaci, tak já prostě se, jako, že jsem profesionál, tak se rád se přenesu přes nějaký antipatie a je potřeba zatáhnout za jeden pro vás a spolupracovat. A to já říkám celou dobu ANO, tak doufám, že to, oni to nechtějí teda vyslyšet, nemá smysl ani vlastně říkat, že doufám, že to vyslyší, oni to nevyslyší, protože oni chtějí samozřejmě na tam a potom chtějí samozřejmě si nějakým způsobem jako protože samozřejmě, když by byli teďka před volbama řekli, že jenom s jedním partnerem, tak samozřejmě ztrácí potenciál koaliční. No, tak spíš se je třeba se bojí toho, že někdo může vydírat a podobně. Jo? Takže oni to hrajou na víc stran, což jako politicky chápu, jakoby z hlediska jejich, ale nechápu to z hlediska jako dobra pro český občany. Protože já si přeju prostě ukončit Fialovou vládu a opravdu lavírování na to, jestli s ODS nebo ne. Teď i paní Schillerová to jasně řekla v rozhovoru. Teď nedávno to řekla. Přímý dotaz na ní byl, jestli umí vyloučit koalici s ODS. A ona řekla, že se to budou, že o tom budou jednat až po volbách. Teď je to jasně přiznali. To není, že to říkám já. To bych tady mohl říct. Já právě jako je to jasně přiznaný, že oni počítají i s koalicí s ODS a tak dále. Tak je to potřeba na rovinu to říct a i paní Schillerová to řekla. Na přímý dotaz, jako byl to rozhovor, buď to byla iDnes, Mladá fronta, nebo Novinky právo, jedno nebo druhý. Jo, jedno nebo druhý. Úplně na rovinu ten dotaz. Já jsem to i zveřejnil na svých sítích. Jako si jasně to přiznala, že jejich alternativou je ODS taky. Já tady měl... A to by bylo špatně. A musím říct, že pro mě ještě pár vět. Já se na to zeptám, samozřejmě v předvolební debatě potom za ten rok. Aby Andrej Babiš na rovinu řekl před tím milionem diváků, s kým chce teda, s kým ANO by dělalo koalici. A na rovinu řekne, že s ODS, že alternativou je ODS, protože to by voliči měli vědět před volbama tohleto. Tak. A já jsem právě, pan Prokop byl nejvyšší představitel ANO, který byl ochoten tady u mě vystoupit. A navíc jsem ještě dostal od něj SMS-ku dneska ráno, nebo dneska dopoledne, že mu pražská ta kavárna hrozně moc nadávala, co si dovolil vystoupit v médiu, jako je Svobodné rádio. Jo. My jsme totiž zločinské rádio, jak nás bere kavárna. Takže já jsem... To je pochvala, ne? Spíš ne? Já jsem vyššího nesehnal, ale já jsem se pana Prokopa ptal na dvě věci. Za prvé, jestli opravdu probíhají kuluární rozhovory Andreje Babiše s Fialou z ODS. Za druhé, jestli on sám osobně by, kdyby měl tu možnost, zvedl ruku pro koalici ANO a ODS. On řekl, že ne. Že ODS ne, protože, a to jsem se ho ptal, voliči ANO, který mají 32 až 34,5%, se to pohybuje různě, tak dostávají ty preference a ty hlasy, protože hlasují ty lidé proti pěti koalici. Já jsem se ho ptal, co by se stalo, kdyby šli do koalice s ODS s těmi voliči. Ty by byli, většina těch voličů by byla notně naštvaná a to by mohlo být konec Andreje Babiše a konec ANO. A on řekl, že to nehrozí. Tak já spíš jako takhle... Já chci být jako opravdu smířlivý, jo, protože pan Prokop, který jsem nikdy neviděl, ani není ve vedení hnutí ANO. Ale jinak byl velice příjemný. A ani není poslanec, takže on o žádné vládě hlasovat ani nebude. Takže, já si to tak kdyby náhodou. No, takže to prostě je příliš jakoby... Bude totiž kandidovat do sněmovny. No, v té jejich hierarchii je to samozřejmě jeden z mnoha desítek, no z mnoha stovek dokonce. To znamená, co týče toho nejužšího vedení ANO, to znamená, tam je Andrej Babiš, paní Schillerová, pan Havlíček, že jo, to jsou ti tři, tak samozřejmě tady jsou směrodatní jejich vyjádření, jo, takže znova zopakuju, že na přímý dotaz vedení ANO, zdali můžou vyloučit, kolik se ODS odpovídají, že nemůžou vyloučit, no, takže myslím, že je to daný, že to je úplně směrodatný, že jo, jako, takže a pan Prokop jako není ani místo předsedou hnutí ANO.
jo, tam mají jiného místo předsedu, to je pan Králíček, jako v Hnutí ANO v Praze. No a pan Králíček, to je přeci ten, stejně jako pan Juchelka, jejich poslanec, který v televizi opakovaně včera... Takhle pan Prokop je předsedou pražské organizace ANO. Jo, to je místní buňka, jo? Celopražská. Ano, to je místní buňka, protože na celostátní úrovni oni tam mají místo předsedu Hnutí ANO a to je pan Králíček poslanec. A ten je z Prahy. Oni mají v té buňce přímo místo předsedu Hnutí ANO. A když se řekne pan Králíček nebo pan Juchelka, poslanci Hnutí ANO z nejužšího vedení, tak zrovna ti, jestli jste si všimli, tak teďka poslední týden, dva, tři, zopakovali v ČT24 a v podstatě cituju, že Hnutí ANO vždy podporovalo a bude podporovat zasílání peněz a zbraní na Ukrajinu a ve všem podporuje Fialovu vládu. Ano, jasně to zaznělo, jasně to zaznělo. Zaznělo to minulý týden od pana Juchelky v ČT24, asi před třemi týdny od pana Králíčka, místo předsedy celostátní Hnutí ANO, ten je mimochodem z Prahy, což je mimochodem buňka, kde je pan Prokop, aby jsme si to řekli na rovinu. Vůbec jsem neslyšel, že by se pan Prokop vymezil proti těmto slovům pana Králíčka. Ne, on mi tady potvrdil, že on má v tomto bodě, že má rozdílné názory ode mě, protože on je pro to posílání zbraní na Ukrajinu a pomoc Ukrajině. Tak, takže vidíme, že jak jsou ty názory rozdílné s hnutím SPD, protože my jsme jedinou stranou v poslanecké sněmovně, která je proti posílání zbraní a peněz Ukrajině a Ukrajincům, protože pro nás je prostě Česká republika na prvním místě. A my říkáme peníze Čechům, ne Ukrajině a Ukrajincům. Dneska jsem byl na návštěvě v nemocnici, protože jedna z našich členek SPD tak dostala mozkovou mrtvici, tak jsem jí byl navštívit, protože to bylo náhlý, tak jsem tam byl 10-15 minut v té nemocnici, tak protože jsem chtěl prosívat radost a myslím, že to bylo správně. A zrovna mi tam říkala, my se známe 30 let teda mimochodem, jo, ona mě zná 30 let a její manžel je naším členem, jo, tam jsou členy, jsou z Prahy. A já jsem, ona mi říkala, jak je to dneska děsivý, jaký kamarádka chodí má rakovinu prsu, její kamarádka, a chodí na chemoterapie. Ale už se vyčerpal nějaký limit, protože už dá si po 8, tak už si to musí platit. Ano. Platit, pozor. Teď to prý naposledy stálo 40 tisíc. Hmm. Takže už prodali cennosti, už prodali něco tamhleto. A podívejte si, jaká je tady tím pádem zdravotní péče. Jako co to je za stát tohleto? Takže Fialova vláda a Hnutí ANO dávají 100 miliardy posílají na Ukrajinu zbraně a peníze Ukrajincům ještě. Ještě se tím chlubí v televizi otevřeně. SPD je jediné proti. A na naše lidi není ani na základní zdravotní péči, která je nutná, protože rakovina je rakovina. To prostě umřete. Jo, takže já prostě s tím letím nemůžu souhlasit s tím letím jednání Hnutí ANO. SPD je jediná strana, která je od začátku i teď proti posílání peněz Ukrajincům prostě a zbraní. Pro nás prostě je český občan na prvním místě. Já myslím, že už to stačilo, ta válka. Jo, a to, co říká Andrej Babiš teďka poslední měsíc, dva, že chce míra, mírová jednání a zároveň říkají, že podporují posílání zbraní a peněz na Ukrajinu a Ukrajincům, to si protiřečí prostě, to je taky taková, já to prostě nemůžu věřit, jo, myslím, že je to zřejmý, kdo tohle to slyší, protože posílání zbraní se rovná válka, nikoliv mír, to je přeci evidentní na té Ukrajině, takže to je takový, takže já prostě, tohle to je politika Hnutí ANO, ale znova říkám, my se vrátíme k té spolupráci. Pro nás je důležité ukončit Fialovu vládu, takže já opakovaně vyzývám Hnutí ANO ke spolupráci. Jestli tady nějaký pan Prokop říká, že jehož názory neznám, jako jo, protože znova říkám, to je vlastně pražská organizace Hnutí ANO a takový organizací je 14, že jo, v každém kraji a není to ani poslanec, tak jako nevím, asi nějaký tam říká ty osobní názory, ale v pohodě, třeba je to fajn člověk, já nevím, ale já chci říct to, že v podstatě jim se nelíbí Hnutí ANO v poslední době, že říkám programové rozdíly mezi SPD a Hnutí ANO. A já jsem jim tuhle říkal, my jsme měli schůzku vedení vzájemně, my jsme si některé věci prostě vyjasnili. Já jsem říkal, tak jako vy teda hlasujete pro Ukrajinu, vy hlasujete pro americký základny v České republice a proto, aby tady mohli cvičit americký vojáci, ty to tady už vidíte letos. Momentálně cvičí, ano. A vy pak se zlobíte na SPD, že říkáme, že SPD bylo jediné proti?
Jako já jako říkám, no tak hlasujte jinak, jsem jim řekl. Tak proč nehlasujete jinak, když vám to vadí? A řekl jsem jim, SPD se za žádný naše hlasování nestydí. My naopak budeme rádi, už jsem jim to říkal několikrát, když o naši hlasování budete mluvit. Jo, proto oni třeba, když mluví, že jim vadí, že SPD chce referendum, včetně referenda o vystoupení z EU, nebo setrvání z EU, nebo NATO a tak podobně, tak já si vždycky ještě pochválím. Jako bychom na to rádi, že to říkáte, že my chceme referendum, že chceme zákon o referendu. Nám to vůbec nevadí, že my si stojíme za svým programem, ale oni nám třeba vytýkají interně, že třeba někde řekneme něco, jak oni hlasovali, tak proč tak hlasujou? Vítě SPD se nestydí za své hlasování. No tak jako to je přeci já nebudu mlčet, že jedno hlasuje tak. A to je přeci věcná věc. A já přeci mám přímo povinnost vysvětovat našim voličům, jak hlasuje SPD, jak hlasují ostatní, aby si pak udělali obrázek, ale přeci to je jejich svobodná volba, jak budou hlasovat. Jo, to máte stejný, jako když hnutí ANO prosazovalo povinné očkování proti covidu, když se na to všichni pamatujeme. SPD bylo jediné za dobrovolné očkování. A já to jenom připomínám, jo, a pak jako kdyby se na mě zlobili, proč říkáte, že oni chtěli povinný. A teď je to fakt, tak proč to prosazovali? Jo, tady okolo toho, protože se k tomu očkování vrátím, v souvislosti s voliči SPD, ale... Tak mají hlasovat jinak, že? Co se týče téhleté pětikolky, tak dneska jsem se dočetl, že ministr Urválek zvažuje přijetí zákona o tom, že se zruší 100% pojišťovnami hrazené léky. To znamená, že všechny léky, které jsou teďka hrazené pojišťovnou, tak budou s doplatkem. To znamená, že nebudou hrazeny ani žádný lék, že nebude. To chce prosadit. Takže to zdravotnictví v podstatě bude pro spoustu především starších lidí, kteří to potřebují víc a nemají takové příjmy důchodci, tak to bude smrtící záležitost, protože oni, a to jsem byl sám svědkem, že si stará paní, bylo jí přes 80, tak si přišla pro léky a ona jí řekla, to tam nandala všechno a řekla, kolik to stojí, a ona říká, tak to si to vemte. A ta zizinská říká, ale vy je potřebujete. A ta paní říkala, ale jíst potřebuju taky. Když si koupím léky, nebudu mít na jídlo. A to ještě tam byly některé léky hrazeny 100%. Teď by se měly zrušit. Co říkáš na tohleto? Prosím tě, je to úplně jasný. Já tohleto kritizuju dlouhodobě. Kritika ale nestačí. Přijďte 7. 8. června k volbám. Pojďme s tou udělat referendum o Fialově vládě. Pojďme jim dát co proto. A prostě musíme co nejrychleji vyměnit tu Fialovou vládu. Tady to už jiný řešení nemá. Volby jsou za 3 týdny, jo, a teď to mají v rukou prostě občané. Stejně tak budou v září krajské volby, přijďte k volbám, dejme jim výprask prostě, dejme jim demokratický výprask, podpořte prosím SPD, netříštěme síly a ať se rozpadnou co nejdřív prostě ta koalice, možná to bude ještě před těmi žádným termínem voleb a prostě vyměňme, protože aby se posílali prostě desítky miliard Ukrajincům a na Ukrajinu a pak není prostě na základní životní potřeby pro naše občany, taková vláda přeci nemá smysl. Taková vláda nemá smysl. Vláda, která nepracuje pro vlastní občany, tak taková vláda přeci nemá ani politický smysl, nemá žádný smysl. A znova připomínám, že pro to posílání peněz a zbraní Ukrajincům a Ukrajině vždycky hlasuje i hnutí ANO v poslanecké sněmovně, takže my jsme tam sami. A já bych chtěl ještě poprosit o jednu věc. Mně se teďka hodně lidí ptá, no, co si myslím o přísaha a motoristé sobě toho pana Turka a co si o tom myslím, tak, a co si myslím o jejich programu. Tak já samozřejmě ten program jsem viděl, každý si může přečíst u nich na stránkách, zajímal jsem se o to. No a ten rozdíl mezi SPD a nimi je úplně jasný. Oni nechtějí referendum o vystoupení z EU. Oni nechtějí nejenom, že nechtějí referendum ani zmínka, ale navíc podporují členství České republiky v EU. Pozor, to je potřeba zdůraznit. Jo, já jsem teďka koukal, že mi pár lidí mi napsalo, že jsou kritický k EU, ke Green Dealu, k migraci, ale všimněte si jednoho detailu, který je ovšem nejdůležitější. Oni podporují členství České republiky v EU. Je to to samé, jako byla Trikolora, když ji vedl Václav Klaus. Ano. Jo, až po odchodu Václava Klause se to změnilo. Že jo, to znamená, že a znova začíná ta stejná vlastně to stejné divadýlko,
jo, kdy přesně to, co říkal před 20 lety za ODS Jan Zahradil, který je 20 let europoslancem, a ODSka slibovala, že budou reformovat EU. A vzpomeňte, já když jsem tady celý léta vykládám, že EU nereformovatelná, že to půjde k horšímu, tak mi tenkrát média říkali, ale reforma, reforma, reforma. A podívejte se, co je výsledek těch jejich slibů na reformu. Green Deal, cenzura, migrační pakt, když to jde všechno jenom k horšímu, jak žádné reformy nedochází. Ztráta veta pro Českou republiku. Ano. To zná, o migračním paktu se ani nehlasovalo v poslanecké sněmovně. To bylo ona, jako jo, o tom hlasovali už jenom vlády, bez možnosti práva veta. Takže nás přehlasovali západní státy, které se potřebují zbavit migrantů. A vlastně je to to stejné, proč oni se jich chtějí zbavit, tak nás do té situace chtějí uvíst. Vlastně do té neřešitelné situace. To znamená, vlastně ten pan Turek, jak to vede motoristé sobě a přísaha, nenechme se skutečně obalamutit, jako, protože on, já jsem to slyšel, oni jsou kritický ke EU, úplně stejný, co říká SPD v některých věcech, Green Deal a tak dále. Ale kde je teda to řešení? Nechtějí vystoupit. Jo, to znamená, opět je to zbytečný úplně, protože v té Evropské unii je ta úplně nereformovatelná. To znamená, nezmění tam nic a budete platit 5 let europoslance, který neudělá ani čárku. Navíc, oni tam je jenom jedna tahle ta vlastenecká konzervativní frakce, že jo? Což je ta ID, který je členem právě Marine Le Pen, SPD a podobně. Za každou zemi tam může být členem jenom jedna strana. My už jsme tam členem od roku 2015, že jo? Ivan David, že jo? Náš Europosl a tak dále. A Matteo Salvini je tam s náma, Geert Wilders, že jo? Vítěz holandský. Takže ta síla je tam velká, ale jsme jediný, tak doufám, že teďka posílíme a získáme tu blokační menšinu. Ale do jaké frakce tedy půjde europoslanec, kdyby se byl zvolen pan Turek? Ale i paní Konečná, to je to samý. Ona je ve frakci, v levicové frakci, kde všichni hlasují pro Evropskou unii. Ona je tam jediná, která třeba hlasuje v některých věcích jinak. Ale ona sama taky, to je úplně jak kůl v plotě a nemá šanci nic, takže je to v podstatě ztráta času úplně, protože nebo ztráta toho, protože jak nejste v té frakci, tak nemáte šanci. To je to jako v poslanecké sněmovně. Když nejste v poslaneckém klubu, tak sám poslanec 200 poslanců nezmůže nic. No. Neprosadí vůbec nic, ani ho nikdo nebude poslouchat. Je to jenom, budete 4 roky platit poslanecký plat. Je to úplně vyhozený času i peněz. A kdo slibuje z těchto kandidátů, že něco změní v Evropské unii, tak lže, protože sám nemá z těch 700 europoslanců šanci na nic. Jinou šancí, jak to změníte, být členem této frakce, té ID, kde máte podobně smýšlející velký strany ze západní Evropy a společně tou blokační menšinou, která začíná 10% europoslanců, takže je to cca 74 europoslanců. A my jsme to měli v tomto volebním období, ale potom tam odešli z naší frakce některý Francouz, některý Italové, tam to kleslo, bohužel. A teď to vypadá už na velký posílení té naší frakce, tak my to můžeme prosadit, takže to já se snažím vysvětlovat i jako občanům a voličům, že třeba i kdyby někomu byl sympatický pan Turek nebo paní Konečná, tak jenom chci poprosit, že zbytečně potom jakoby oslabíme a chci poprosit o podporu SPD, ne kvůli Okamurovi nebo SPD, kvůli tomu, že my jsme jediný součástí této obrovské frakce s Marine Le Pen, s Kretem Vedrsem, s dalšími, s rakouskými svobodnými a tak dále. A dohromady my jsme schopni znova dát tu blokační menšinu a skutečně můžeme něco ovlivnit v tom Evropském parlamentu. Jako ten jednotlivec nemá šanci. Tak naopak je to ztráta pro nás potom, když by ten mandát mohlo mít SPD a mohli bychom posílit tu naší frakci třeba o 1-2 mandát ještě třeba navíc. A mohli bychom v podstatě stabilizovat i tu blokační menšinu. Tak teďka vlastně, když tam budou, třeba by byli zvoleni třeba někdo z těch malých stran jednotlivci, tak oni tam budou vlád v tom Evropském parlamentu a vůbec vlastně v podstatě nebudou v rámci té frakce a v rámci toho bloku té frakce vlastně nemůžou jednat, jo. To znamená, já jsem to chtěl jenom vysvětlit, děkuju, že jsem tady dostal ten prostor, takže to není nic proti nikomu. Ale čistě pragmaticky říkám, jak to funguje v Evropském parlamentu a každý mandát bude důležitý, aby posílala ta naše frakce Identita a demokracie, kde jsou ty nejsilnější vlastenecké strany z celé Evropy, protože tam to potom má tu váhu a můžeme skutečně společně to zablokovat. To znamená, budeme mít šanci třeba, jestli se to povede, otevřít Green Deal třeba, znovu otevřít migrační pakt a tak dále, ale záleží na výsledku ve volbách. Takže tady je to hrozně důležité, když to jednotlivý třeba pan Turek nebo jednotlivá paní Konečná neotevřou nikdy migrační pakt, ani neotevřou Green Deal a
ani nezruší cenzuru, protože prostě jsou sami. Jako i v té frakci je paní Konečná sama. Jako ano, jo? Ano, a v té naší být nemůže, protože může být za každou, za každou zemi jenom jedna strana v té naší frakci. Dokonce, když měla hlasovat pro Českou republiku paní Konečná a proti postoji z té své frakce, tak se radši odhlásila a nehlasovala vůbec. No, tak to bylo taky docela šokující, to bylo to nedávné hlasování, ano, například ano. Na podporu Ukrajiny, na podporu zasílení peněz. A zbraní Ukrajině, o kterém se hlasovalo v Evropském parlamentu, je to měsíc zpátky, měsíc a půl zpátky. No a Ivan David jako jediné SPD hlasovalo proti a paní Konečná nehlasovala. U jejího hlasování záznam nehlasovala. Ona se odhlásila. No, tak co dělá? Jako, nebo proč tam je? Zásadní hlasování a odhlásí se a nehlasuje. To mě jako hodně zklamalo, musím říct. Já to, jako ho mě to zklamalo a já myslím, že to by mě hodně zklamalo, protože poslanec od toho, aby hlasoval a hlavně v důležitých momentech má hlasovat principiálně, co si myslí. A tohle to je obrovské otazník. Víš, tady je velký problém s voličstvem SPD. Na jedné straně tady máme opravdu tvrdé jádro voličský SPDáci, jaký se mi tady ozývají, kteří říkají, za každou cenu budovat SPD, ale pak je tam spousta lidí, kteří jsou hrozně váhaví střelci. Například se mi stalo, že mi volala paní, že volila SPD ale do parlamentu, ale teď, že nemůže, protože pan doktor David někde v nějakém rádiu prohlásil, že je pro povinné očkování proti covidu tehdy. Jo, a ona byla zásadně proti. Tak jsem se ho ptal, no nební to pravda. Ona naprosto pomotala všechno, co bylo. On řekl, že on sám není proti očkování, ale je proti povinnému očkování ze zákona a podporuje to, co SPD, dobrovolnost. Ale on tam řekl jednu větu, že on sám jako osoba proti tomu očkování není. A to jí stačilo. Ale že potom řekl, že je pro dobrovolnost, jo? To už neslyšela. Si udělala, on byl pro povinný očkování. No, ono taky a to jsou lži a poškozujou SPD. No, jasně. Jako bohužel tomu se těžko člověk ubrání, protože proti nám, a to musím říct, ale posluchači to ví, že posluchači Svobodného rádia sledují politiku, je proti nám, protože jsme strana, která má prostě 10%, teď jsme byli v průzkumu dokonce na třetím místě v průzkumu Medianu, že i před Pirátama za ODSkou jsme byli hned, tak prostě jsme trnem v oku samozřejmě politické konkurenci a bohužel je smutný, že i na té vlastenecké scéně. A záměrně o nás šíří lži a nepravdy. Záměrně jsou naše ženy lži a nepravdy. Jako naposled třeba, no to trošku odbočím, ale před dvěma dnama jsem zveřejnil, my poslali naši voliči, my poslali třeba plakátovací plochu, kde nám máme přelepený plakát na placené ploše. Náš volební plakát je přelepený plakátem pana Reichla. Vím. Tak to mi připadá hodně neadekvátní, hodně mi to připadá, takhle by se to fakt dělat nemělo, to mě, musím říct, zklamali. Protože přelepovat nám plakáty pana Reichla, jo, tak to mi připadá, že je trošku nedemokratický způsob. On tvrdil, já jsem viděl to, tvrdil, že o tom vůbec nevěděl. Tak zajímavý je, já chápu, on, že neví o každém jednotlivci, že jo? No, ale že to udělal jeho příznivec. Já k tomu mám jednoduchý komentář. Já když se dívám, mně se nestalo za poslední rok, dva, tři, já si dál si to nějak už nepamatuju, nikdy se mi nestalo, že by mi přišla obrázek toho, že by byly cizí plakáty přelepeny plakátem SPD. Jo, takže to sice každý vždycky má nějaké důvody, ale zajímavé je, že my to neděláme. Jo? A nezaznamenal jsem stížnost jiných politických stran, že by měli jejich plakáty, to nedělá, že by plakáty to. Takže ono si pak umít nad ruce, o tom nevím, o tamtom nevím, já nikoho nepodezřívám. Ale jenom vám říkám z druhé strany, že to není tak jednoduchý jenom se distancovat. Zajímavé je, že SPD plakáty nepřelepuje nikomu. Jo, takže takhle to je. Ale to, co jsem chtěl říct konkrétně, že je spoustu antikampaní proti SPD. Lží, kolujou lži a bohužel znova říkám, že to nedělají jenom příznivci pětikoalice. Tam je to klasika, tam je to tradiční, ale dělají to i
řekl bych, ze žárlivosti, takové ty některé malé subjekty, které si říkají, že jsou také na té naší vlastenecké scéně. Budu konkrétní. Teď třeba se šíří lež a obrovská pomluva. My jsme ve vedení města Znojma, s hnutím ANO. Jo, ANO a SPD. A teď někdo šíří lež, šíří to místní nějaká strana, která má jednoho zastupitele, ale nejsou v koalici, tak je to asi dopaluje, jo, a stekají se tam, že prý SPD hlasovalo pro nějakou migrační neziskovou organizaci ve Znojmě. Naše místostarostka Svědíková opakovaně ve videu říká, že je to lež, že zastupitelé SPD, my tam máme dva zastupitele, koalice je o jeden hlas, to koalice znutí ANO, že naši zastupitelé nikdy nehlasovali pro žádnou migrační neziskovku. Můžete to říkat horem dolem, můžete to dokládat hlasováním. Stejně šíří nějaký KTV pan Smetana, nějaký, jo, já ho ani neznám, viděl jsem ho někde jednou, a stejně s nějakou paní, která tam v tom Znojmě vede nějakou malou stranu, nevím, jak se jmenuje, ale má jedno zastupitele, není to ta paní, je to nějaký pán od nich, tak šíří dokola tu lež a šíří, má to já nevím, 10 000 přehrání to video a šíří lež, jo? A znova teďka zase video, že my jsme měli mít debatu ve Znojmě, veřejnou debatu, byl plný sál, ale šli tam zase tyhle dva lidi a zase s nějakým tímhletím už to tam natáčeli a chtěli tu debatu prostě úplně zbořit a narušit tak, aby vlastně poštvali ty slušný občany nebo ty občany, co se přišli podebatovat s Ivanem Davidem, s Petrem Machem, tak to. Takže oni na tu debatu nebyli vpuštěni. Jo, byla tam nějaká registrace na tu debatu, byl plný sál. No a zase video, že SPD nepouští na debatu. Tak za A, jako jo, tyhle ty lidi, co u nás šíří lži a pomluvy, že jsme hlasovali pro migrační diskusi, když není pravda, tak prostě, jako ať si udělají svoji debatu na tohleto. Jo, jako jo, já teda jsem u toho nebyl, já jsem nic neorganizoval, ale co jsem dostal informace, tak prostě buď se povede slušná diskuze, kde se nelže a nepomlouvá, ale tyhle ty lži o SPD, který třeba dávám příklad, třeba toho Znojma, kdy naši zastupitelé nikdy nehlasovali pro žádnou migrační neziskovku, tak oni šíří lži, že jsme hlasovali pro migrační neziskovku, tak to je prostě za čarou. A já musím říct, že jsem chtěl důrazně požádat tyhle ty lidi, aby opravdu neštěpili tu vlasteneckou scénu. Prostě někdo ve volbách uspěl, někdo ne. Teď je důležitý ukončit Fialovou vládu a ne prostě si prostě podkopávat nohy teďka a prostě záměrně poškozovat SPD, když my jsme nikdy naši zastupitelé pro žádnou migrační neziskovku nehlasovali. A paní místostarostka to opakovaně říká ve videu, jako jo, takže to říká tak, jak to je, protože je to místostarostka, nemůže lhát, prostě je to jasný, že je to doložitelný hlasováním. Jo, to si prohlasovali zastupit radní za hnutí ANO, jo, abych to teda ukončil. Nikoliv ti dva za SPD, ti proto nehlasovali, takže by bylo dobrý, aby to bylo takhle jasně řečeno, jako jo, aby prostě se nešířili lži. Takže já jenom si říkám, že se tady šíří takovýhle nepravdy lži, který zbytečně mi to líto a mrzí mě to. Oslabujou tu vlasteneckou scénu a posilují paní Pekarovou a Fialu, no. Což je špatně. Tam na tom videu KTV Live bylo hlasování, které natočili tyhle ti lidé, a paní starostka nebo místostarostka říkala, že to bylo hlasování o programu. Jo, a já tohle to zažil na vlastní kůži u pana Wollnera. U pana Wollného jsem to zažil. U Wollného. Já u Wollnera. Jo, u Wollnera. Já jsem to zažil u toho Wollného, no. Který od nás odešel z SPD minulý volební období. On tvrdil, že jste ho vyhodili. On odešel sám, pokud mám informace. Jasně, ale buď to byl ona nebo někdo jiný, ale prostě tyhle ty lidi jako taky zveřejňovali třeba hlasování, že jsme hlasovali nějak. Já už si nepamatuji, jestli to bylo on nebo někdo jiný, jo, ale pamatuju si. A on to bylo úplně hlasování něčemu jinému. Jasně tak. Jo, a pak nám psalo spoustu lidí si vybrali nějaké hlasování, protože když je tam název toho zákona, tak ono se nejdřív třeba hlasuje o pozměňovacích návrzích, o vrácení do výboru, o přidělení k výboru, takže máte spoustu hlasování. Třeba i u zákonu, který jste proti. Jo, tak jsou fáze hlasování, kde jste pro, protože třeba já dám návrh na zamítnutí, tak jsme pro zamítnutí. Pak se hlasuje o zákonu jako celek a tam jsme teprve proti. A oni si vybrali to hlasování, název zákona na tabuli
a SPD pro. Přitom to bylo třeba hlasování pro zamítnutí na náš návrh, jo? Ano. Takže takovýhle manipulace, už jsem se tomu taky setkal a je to opravdu špína. Je to špína, a ta byla prosazovaná Českou televizí, no, reportéři, no, jasně. Pan Wollner, no. Natočili a vysílali, že celé zastupitelstvo Brandýsa Boleslavy je pro pískovnu v intravilánu města a dali tam, jak všichni zvedáme ruku pro, ale že jedině to potom neprošlo na zásah nějaký neziskovky. No. On to byla lež jako věž, protože my jsme hlasovali o programu schůze zastupitelů. A když se hlasovalo o té pískovně, tak bylo z 21 zastupitelů 18 proti té pískovně, ale to pan Wollner už nedal a neřekl. No, no. Takhle se manipulují lidi. No, takže takhle, já bych zase ten pořád, já jsem se tady těšil, tak pojďme zase k pozitivnějším tématům. Byl to takový náhled na to, co se tady děje, takže krátce řečeno, vážení a milí posluchači, nevěřme všemu, co vidíme na internetu, nevěřme všemu, co se píše o SPD, proto chodím sem do Svobodné rádia, proto chodím do médií, a proto mám svoje sociální sítě, kde vidíte ty skuteční stanoviska SPD, to, jak je to popravdě. A těch pomluv bude už jenom přibývat, ať od těch prostě jakoby malých stran, které chtějí poškodit SPD, ať jsou to, ať se tváří vlastenecky nebo jinak. Prostě blíží se volby, bude to tak a my se s tím zase vypořádáme a budu vám trpělivě všechno vysvětlovat, trpělivě budu odpovídat na vaše dotazy, ostatně těším se v druhé polovině pořadu, protože od toho tady je, abychom uváděli věci na pravou míru, abychom vysvětlili naše stanoviska, takže to tak prostě je v té politice, je to realita. No jinak teďka mám tady zprávu, mi tady poslala SMS-ku naše poslankyně Lucie Šafránková, vysledovala tiskovou konferenci, že stav premiéra Fica mimořádně vážný. Podle ministra vnitra slovenského se zdá, že jde o politický motiv a Fico je v ohrožení života. Takže je to opravdu, je to strašný. Než jsem šel sem do studia, tak jsem se koukal samozřejmě na aktuální zprávy. Takže premiér Fico má prostřelený střevo, má krvácení do břicha a probíhala v té době ta operace, protože ještě nemohli najít místo, kde se to stalo. Ale řeknu jenom jednu věc. Byl to prý básník, nějaký člověk, byl to progresivista, nesnášel Fico, byl protiruský, byl proukrajinský, ale já jsem četl knížky o tom, jak fungují vyškolení střelci v razě atentátníci. A tam se psala jedna věc. Zkušený zabiják nikdy nemíří na hlavu ani na srdce, střílí do břicha. No, že tam jsou ty orgány. Ne? Protože do toho se vždycky trefí. Je to tak. A málo kdo to přežije. Pokud nedostane okamžitou pomoc, to málo kdo přežije. No, je to úplně strašný. A tady člověk, básník, a střílí ho do břicha. No, skutečně, my jsme, co týče toho mítingu, jak máme 23. května, příští den ve čtvrtek. Takže znova opakuju, od 16 hodin bude hrát Ortel. Ano. A od 17 hodin bude u Kobily bude meeting. Bude meeting pod koněm, budou vystupovat zástupci evropských parlamentních vlasteneckých stran z celé Evropy postupně, já vystoupím hnedka v úvodu. Ten úvod půjde i v přímém přenosu České televize, ČT24 půjde ten úvod, včetně mého vystoupení, takže to bude taky takhle pokrytý, takže přijďte, bude to v televizi, přijďte určitě v co největší množství, prosím vás o podporu. A mimochodem, ty jsi vlastně na úvod ptal, jestli nejsou obavy, že se něco takového může stát na Václavské náměstí. Jsme v kontaktu v policii, policie mě ubezpečila naposledy dnes, že je vše zajištěno. Samozřejmě necháme se odstrašit ani zastrašit, to by si pětikoalice a další by si to určitě přáli, aby nás odstrašili, zastrašili, takže pojďme přijít a pojďme vyjádřit, budou tam i média, že jo, všechna možná, to znamená, je potřeba ukázat, chceme ukázat, že jsme silní, chceme ukázat, že je nás hodně a v každém případě chceme ukázat, že prostě volby do Evropského parlamentu dáme prostě v plné síle. Tak a teď bych se chtěl obrátit na vás, naše posluchače, protože Svobodné rádio bude jedním z médií, který bude dělat přímý přenos z této akce a dotaz zní, máme dělat přímý přenos už z koncertu
skupiny Ortel, anebo až ten politický meeting, dejte mi nám vědět, do 23. můžete maily, SMS-kami, protože pokud byste si přáli slyšet v našem podání koncert Ortela, no tak samozřejmě my ho tam dáme, protože tam od těch 16 hodin budeme, jo? Takže je to na vás, na posluchači. Tak, vážení posluchači, pište SMSky na známé telefonní číslo do studií Besa, můžete potom i volat 731 720 756 a my si ty dáme s Tomiem Okamurou do 9:45 přestávku. Takže těším se na vaše otázky. Ano, a po přestávce se těšíme oba dva naslyšenou. Tak máme po přestávce a já jenom v krátkosti, co jsem se dočetl o té přestávce, tak Tomio, zprávy o Robertu Ficovi jsou rozporuplné. Na jedné straně jsem četl, že už by měl být po operaci, na druhé straně ministr vnitra Kaliňák říká, že je v kritickém stavu a operace stále probíhá, takže zatím nevíme nic určitýho, ale zasažení do břicha je vždycky velmi nebezpečné. A navíc jsem se dočetl, že to byla zásadní pochybení ochranky. Ten šéf nějaké české ochranky říká, že jedné ráně se nedá zabránit, ale ta druhá už měla, někdo měl před ní skočit. Jo, proč za to jsou placeni? Takže uvidíme, jak se to vyvine. A navíc situace se přiostřuje i na Slovensku, protože samozřejmě se tam teďka probudili vášně. Ano. Nebude to dobrá situace. No, celý svět to odsoudil. Celý svět vyjadřoval se k tomu i předseda OSN Guterres. Ano. Jo, je to něco strašného. Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže chceš něco k tomu? Nemám tomu, co říct, hlavně ať se premiér Fico, ať to zvládne, ať se uzdraví, a protože tady není co dodat. Ono prostě. Tam je totiž nebezpečí ještě to, že on měl, Tomio, před časem, má dvojitý bypass. A neví se, jestli náhodou nebyly zasaženy nějaké slezina nebo nějaké důležité orgány. Je to velmi, no, je to strašný. Je to strašný. Tak a jdeme na otázky, je jich tady strašně moc. Takže musíme být struční. Pane Okamuro, buďte na sebe opatrný, může vás to také postihnout. Držím vám pěsti, píše Eva Svobodová. Děkuju moc a děkuju za to přání, budeme bojovat, pojďme naplno, ať to zvládneme ve volbách a prostě musíme bojovat. Neuvažuješ o najmutí ochranky? Ale tak to snad někdo hlídá, to snad se nějak vyhodnocuje, že jo, no je to tak... Je to nebezpečná situace. No je, já jsem vám říkal, že já už jsem, ano. Mě už bylo vyhrožováno smrtí opakovaně, takže policie to šetřila, chytli pachatele, ano, chytli ho, jo, a prostě jako prostě bohužel ta politika těch jako premiér Fico má jako pravdu v tomhletom. Já nevím, jestli jste viděli to video, ono má, možná by ho tady mohl přehrát, ono má jenom 20 sekund. Je to měsíc staré. Měsíc starý video, protože premiéra Fica, já vám to... Jo, já vám to pustím teďka, jo? Je to 19 měsíc starý video Fica. Po ulicích oplzl nadávají vládním politikom. A já už len čakám, kedy sa táto frustrácia, tak intenzívne prehlbovaná denníkom N, Smečkom či aktualitami, pretaví do vraždy niektorého z popredných vládnych politikov. A to nepreháňam ani milimeter. Takže tohle je měsíc starý video premiéra Fica. Mimochodem, ten stejný denník N působí v Čechách. Ano, ano. Aktuality jsou tady taky. Respektive tady je aktuálně CZ, to vlastní pan Bakala. Nechci to nějak spojovat, jenom na to upozorňovat. Deník N, to je vlastně v podstatě odnož toho slovenského deníku N tady a musím říct, že to jejich chování vůči SPD a vůči opozičním názorům je šílený. Tak další SMSka. Pane Okamuro, dobrý večer. Jsem svědek, že SPD nenapadá hnutí ANO, ale naopak. Zdravím vás oba, Libuše Dosedilová z Brna. Děkuju. To je to, co jsme tady říkali. No, je to tak.
My se snažíme spolupracovat prostě. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro. Pan Fico má být při vědomí, tak držme palce. Pane Kapale, doufám, že včera vaši posluchači četli mezi řádky. Měli bychom teď řešit volby do EU parlamentu. Já tady pozoruju pana Babiše už 6 let, on má totiž dvě tváře. Jednu pro Čechy a jednu pro Evropskou unii. Viděla jsem asi v německé televizi, jak český občan, jako český občan, pan Fico přišel v EU mikrofonu a řekl, zaručuji, že noha slovenského vojáka nepřekročí slovenské hranice. Volením ANO do Evropské unie parlamentu se nic nezmění a volení trpasličních stran také ne. Změna se nazývá jen SPD. Držím moc palce a doufám, že se český volič probudil. Hezký večer, píše Milena, žije v Německu. Paní Mileno, děkuju a je to tak. Máte, já to vidím, podle mého názoru je to přesně tak, jak píšete. My jsme to tady o tom už Tomio říkám hovořili kolikrát, že pan Babiš jinak že hovoří tady v Česku a jinak hovoří v Evropské unii. No tak teď, unii, že jo? Takže to já, je to, co... já to ani nemám jak už komentovat, teď paní Jourová je za hnutí ANO. Ano. To je v podstatě druhý nejvyšší představitel hnutí ANO, který je po Andreji Babišovi. Je to eurokomisařka. A jak hlasují paní Charanzová a paní Dlabajová? No. To obě mimochodem členky Aspen institutu. No, to prostě... Mimochodem, já jsem měl, mám to někde uložené, seznam Čechů v Aspen institutu, byl tam tehdy i Andrej Babiš, i s fotkou, jako člen Aspen institutu. Nejdřív se ztratila ta fotka, ano. A pak se ztratil i ten jeho příspěvek. A jestli někdo se na to teďka koukal našich posluchačů, ať mi dá vědět, jestli se tam je, já jsem to potom už nenašel, takže, ale viděl jsem ho tam. Takže to je taky jasný. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad a chci se zeptat pana Okamury, zda je pro podporu zemědělství a co nejvyšší potravinové soběstačnosti České republiky. Děkuji, volič SPD Petr z Frýdku. No tak samozřejmě, my o tom v programu mluvíme dlouhodobě. My si myslíme, že je potřeba podpořit české zemědělce, české zemědělství. My jsme dokonce navrhli, jestli pamatujete, tak jsme navrhli zákon, který má posílit potravinovou bezpečnost a soběstačnost České republiky. Potom byla obrovská antikampaň od nadnárodních řetězců. Ano, pan Prouza. Pan Prouza, ano. Jo, jako člověk placený nad národními řetězci, že jo. A takže nakonec, přestože nám to prošlo sněmovnou, jestli pamatujete, na konci minulé volební období, tak se pak leklo hnutí ANO, Senát to vrátil a hnutí ANO už nás to nepodpořilo a zákon nebyl. A my jsme tam jasně říkali, jsme to připravovali spolu s odborníky, s agrární komory a dalšími. No a my jsme chtěli prostě, že dneska máte jakou situaci, že i když se podíváte do supermarketu, tak český jabka jsou levnější než ty z dovozu, ale když dojdou ty český jabka, které jsou levnější, tak už jsou pak jenom z dovozu, protože se to našim pěstitelům prostě nevyplatí to prostě pěstovat, jako dokonce se teďka tady prostě likvidují sady, protože se to nevyplatí. To je úplně neuvěřitelný, prostě co z nás udělali, na orný půdě jsou solární panely prostě, nebo se tam staví nějaký montovny. Prostě je to hrozný a se pěstuje z té řepka místo, aby se tady pěstovaly prostě normálně plodiny, jakoby, který se dá jíst. Takže je to špatně prostě a my chceme posílit potravinovou soběstačnost České republiky v těch potravinách, v těch komoditách, které jsme schopní tady vyrábět a pěstovat. No a samozřejmě, že to náš cíl. No. Kdysi Česká republika byla cukerná velmoc. No tak to kvůli Evropské unii nám to zlikvidovali, pamatujete nás, na to. A my jsme vyváželi cukr do Polska, ano. Protože ho tam neuměli, no a Evropská unie nás totálně zlikvidovala, ano. Takže dneska my kupujeme polský cukr. No jasně. To jsou paradoxy. No jasně, jasně. No. No je to opravdu hrozný. Je to hrozný. A navíc, kdyby ty potraviny díky té Evropské unii byly aspoň levný, ale pojďte se, kolik to stojí. Ano. To znamená, je to prostě v řadě občanů se vyplatí nakupovat do Polska a nebo i do Německa. Jo, jako kde je to prostě levnější a navíc ještě kvalitnější. Ano. Jako to znamená, ta Evropská unie nás nejenom, jako kde jsou ty klady teda?
upřímně, protože bydlení je předražený, ale protože je dražší bydlení v Evropě, jsem se dočetl. No jasně, protože jsou drahé energie taky, protože jsou drahé energie. My máme nejdražší ceny energií za loňský rok, kdy to teďka byla statistika, vyšla asi přes 14 dní, já jsem o tom mluvil ve sněmovně. Máme nejdražší ceny elektrické energie přepočtu na kupní sílu našich občanů vůbec v Evropské unii. Přestože jsme exportérem levné elektřiny a nejlevnější elektřinu přepočtu na kupní sílu měli v loni Maďaři, přestože jsou čistým dovozcem elektřiny. Tak se podívejte, co se tady děje. Za prvé, je to politika Evropské unie, ale v neposlední řadě je to neschopná Fialova vláda, protože Orbán, přestože jsou dovozci elektřiny, tak má nejlevnější elektřinu v Evropě. A naše země, přestože je čtvrtým největším vývozcem elektřiny v rámci EU, tak máme nejdražší energii. A dokonce i ty tři země před náma, Německo, Holandsko a ještě jedna, který vyváží více elektřiny, tak mají levnější elektřinu než my. To znamená, je to totální blamáž Fialovy vlády. A k čemu to je to členství v Evropské unii, když máme drahé potraviny, drahé energie, léky nejsou. Jako, jo, mimochodem, to je taky Evropská unie z části, nebo je to vlastně z většiny, že oni nám jako nedovolili, slyšeli jste ministra Válka teďka asi měsíc, on se zajímal o to, protože my jsme ho do toho tlačili jako SPD, abychom mohli některé základní léky vyrábět v České republice. Jako tomu bylo dřív. Ano, a ona to nepovolila Evropská komise. Ano. Tak ano. Se podívejte, co to je za bandu, ta Evropská unie. A místo, aby se Fialová vláda postavila proti, tak servilně, jak se to řekne, se skloní a nic. Takže to je k ničemu. V okamžiku, že nějaký svazek, který má být k našemu prospěchu, nedokáže našim občanům zajistit levné kvalitní potraviny, levné bydlení, levné léky a tyhle ty základní životní potřeby, tak je to k ničemu, takový svazek. Je to k ničemu, já to říkám. A ještě nás tahají do války. Ano. Fiala před časem prohlásil, že s tou vysokou inflací si vláda vypořádala, že klesá inflace. No, to je. Já jsem dneska, ne dneska, předvčírem, četl, že zásluhou řetězců opět se zvedá inflace, protože neúměrně zdražují. Tak, inflace se teďka zdvihá zase, takže inflace stoupá a navíc je problém ještě jiný. Fiala mluví o inflaci a dělá z lidí idioty, jako kdyby lidi nevěděli, jaký mají reální příjmy. Přeci inflace zaprvé stoupá, ale kdyby to tak nebylo, tak reálné příjmy Čechů klesají. Ano. Protože máte nějaký plat a to zdražování je takový, mimochodem zdražování není inflace, že jo? Jo, to není jako rovnítko mezi tím úplně. Což vidíme tady úplně typicky, že inflace je nižší než tempo zdražování, mimochodem, jo? Takže to není rovnítko. Že u toho zdražování hrajou samozřejmě roli jiný faktory, ale to zdražování versus příjmy českých občanů, tak klesají reální příjmy. Jo, to znamená, Fiala tady mluví prostě o voze a tady je potřeba mluvit o koze, nebo opačně, jo, a lidi se oblbnou nenechají, prostě lidi chudnou v České republice. Za Fialovy vlády se chudne, že v peněženkách vám zbývá míň. Jo, a to je ta pointa. Jako to podle mě zajímá každýho z nás. Kolik vám zbyde v peněžence? A to zbývá mít za Fialy vlády. A to je problém a takovou vládu je potřeba vyměnit. To je přeci jednoduchý úplně. Navíc říkají vládní činitelé, že my tu migraci potřebujeme, protože vymíráme už delší dobu, dva roky umírá víc lidí, než se rodí. A já se ptám Tomio, a kdo vládne dva roky, kdy se toto, ta natalita takhle snižuje? No tak, tady je to sice pravda, že dva roky, ale ten problém s tou porodností je to i velký selhání vlády ČSSD a Andreje Babiše, protože ty byly předtím 8 let u vlády. Protože to už je trend, na kterým poukazuju už prostě 10 let, že my se dostáváme pod 2 děti na matku. Ale proto, aby Česká republika nevymírala, potažmo abychom udrželi financovatelnost důchodového systému, tak my potřebujeme mít přes 2 děti na matku v průměru, jo? A ať to byl Andrej Babiš, ať to bylo ČSSD, Sobotka, Babiš, tak to je Fiala, tak se úplně vykašlali na podporu mladých rodin s dětmi.
a vůbec na podporu mladých lidí, kteří chtějí mít děti. To tam úplně se na to vykašlali. A my prostě jsme představili několik našich prostě projektů Rodina na první si a podobně, tak komplexně představujeme naší prorodinnou politiku. Je to prostě dostupnost bydlení, místa ve školkách, prostě legalizace větší prostě možnosti částečných pracovních úvazků pro matky s dětmi, dostupné půjčky pro pracující rodiny k státem garantované, nízkouročené, aby si lidi mohli pořídit třeba byt nebo vybavení bytu. Jo, podmínkou je, že alespoň jeden z partnerů musí pracovat, ale jo, v tom našem návrhu. No, abychom prostě, že dneska je situace jaká? Mladí lidi se bojí mít děti. Jo, ano, částečně to může být i třeba pohodlnost, to je v každé společnosti, ale tady ten problém je, že se bojí i lidi, kteří už se třeba stabilizovali kolem 30, tak se bojí mít třeba druhý anebo třetí dítě. Prostě se bojí ekonomicky, že to neutáhnou. To je celý problém, když to řeknu jednoduše. Teď já mám spoustu takových lidí kolem sebe v okamžiku, že by věděli, že budou mít bydlení a že jim stát pomůže jako pracujícím rodinám mít třeba nízkouročenou půjčku státem garantovanou na bydlení a na vybavení. A budou prostě a budou si jistí tím, že to prostě potom společně utáhnou, když budou pracovat a chodit do práce, tak přeci každý rodič by, nebo podle mě by chtěl mít i druhý dítě v klidu, proč ne, ale tady se lidi, nebo třetí, ale bojí se, že to neutáhnou finančně. Takže opět je to selhání totálně všech těch dosavadních vlád a znova říkám pořád dokola, vůbec se tady nemají vyhazovat peníze na předražený stíhačky a na nějaký cizince, jo, ale prostě podporovat český rodiny, český občan, český pracující, český důchodce, český zdravotně postižený občany. Teď tady je tolik prostoru, že nám klesá životní úroveň. A to je prostě program SPD. To mi jo, jenom taková zajímavost. Četl jsem statistiku. Jestli víš, ve které zemi Evropské unie je nejlepší natalita obyvatelstva? Ve které zemi Evropské unie? No, jestli jsou to opravdu i ti původní občani, protože já vím, že velmi vysoká je ve Francii, ale to je u muslimů. Je, tam je až 8 dětí na matku. Pozor. Ano, ano, ano. Zatímco u rodilých Francouzů je to ani ne jedno dítě na matku. Mluvím o domorodcích. Ale o domorodcích, tak já je teď... Je to Maďarsko. Maďarsko, no ale tam mají tu podporu. Přesně tak. Tam je Orbán tam zavedl tu velkou podporu. Ano, velkou podporu, takže Maďaři mají nejvyšší natalitu. No, a to je správně. No, a to je správně. A je to právě vidět, že to je na vládě. No, je to hlavně výsledek té vlastenecké politiky, že oni chtějí posilovat Maďarsko, aby Maďarů bylo víc, že jo, a podobně chtějí migranty. No, to je přesně to, co chce prosadit SPD, no. Takže, dobrý večer vám oběma. Pane Okomoro, chci se zeptat, jestli to bude, mluví o 23. květnu, online. Mám nemocné kyčle, špatně se mi chodí a proto se ptám, děkuji za odpověď a můj hlas mám vždycky SPD. Hezký večer, Silvie z Ústí a dodatek. Ano, pane Kapale, Ortel nelze opomenout. Byli bychom vděční, jen ještě prosím, kde to najdu? Na YouTube. Hezký večer, Silvie Ústí. Ano, bude to na YouTube. No, tak já teda teďka tu informaci nemám, ale předpokládám, že to bude live. Jo, my vždycky děláme věci live. Teda určitě to, co máme předjednáno a zatím přislíbeno, tak minimálně to zahájení a to moje vystoupení bude v přímém přenosu ČT24. Jako to by mělo být. Ta první půlhodina by měla být ČT24. To znamená, moje vystoupení Radim vystoupí a pak jsou ti zahraniční hosti, kteří teda budou mluvit anglicky, ale na obrazovkách bude český překlad její vystoupení. Jinak online to určitě bude, jo, ale teď si určitě to bude, předpokládám, na Facebooku SPD, to bude online, jo, ale já teďka tu informaci nemám. My budeme dělat přímý přenos. Vy taky Svobodný rádio. Od teď se dostali, aby od těch 16. No, hodiny, no, ale, aby tam byli ten... Ale online to budu, ale teď nemám při ruce přesně kde, takže no. U nás to bude určitě. No, ale bude to určitě na, předpokládám, na Facebooku SPD. Tam vždycky dáváme online tyhle věci. Určitě to bude nejenom na YouTube, ale i na našich stránkách www.svobodneradio.com, kde to bude taky. Mm-hmm. Tak, dobrý den, vzácný pane Kapale. Chtěl bych, abyste pustili skupinu Ortel. Děkuji a zdravím vás a moc si vám vážím. Milan z Brna. Myslím na tom Václaváku. Dobře, děkujeme. Už jsme teďka říkali, že tam budeme už i na toho Tomáše Ortela. No a já se tam, až se s ním tam uvidím, tak se ho budu zase snažit dostat sem k nám do studia a udělat s tím nějaký pořad.
Takže to byl dotaz na mě a jdeme dál. Dobrý večer, co se stalo panu Ficovi je příšerné, pane Okamuro, buďte opatrný. Nenávist lepšolití zjevně sílí. Představitelé tzv. Vlasteneckých stran papouškují to, co vy říkáte dlouhé roky. Myslím ale, že mnohé jsou účelové na odebrání hlasů SPD. Podepsala jsem vám vaše petice a těším se na besedu s vámi. Volím SPD a také propaguju, jak to jde. Zdravím a doufám, že zdravý selský rozum zvítězí, píše Blanka T. z Brna. Tak budete v Brně mít nějakou předvolební, kdyby se na vás Blanka T. Tak teďka, protože už je asi 14 dní do voleb, tak já to teďka nemám u sebe. Jestli tam, já kdybych to věděl dřív, tak jestli právě beseda v Brně teďka ještě, buď tam už s našima kandidátama byla, nebo teprve bude. Jinak to, co je určitě v Brně, kde je i pravidelně naše poslankyně Lucie Šafránková, tam i naši zastupitelé, každý pracovní den od pondělí do pátku. My máme přímo na náměstí Svobody. Je náš pevný stánek, tam je normálně buňka, je tam naše, jo, pevná, kde každý den, každý pracovní den od 14 do 18 hodin, tak tam jsou naši členové, lze tam podepsat petici, bývá tam některý den, tam bývá vždycky podle toho, jak mají rozjevené služby i naše poslankyně Šafránková, ale vždycky jsou tam naši zastupitelé a podobně, to přímo na Náměstí Svobody, poměrně hnedka viditelná buňka SPD, polepná plakátama, kde vlastně to má venkovní takovou jakoby verandu nebo takovou terasu, takže není potřeba chodit dovnitř, kde si můžete popovídat s našimi zastupiteli, podepsat petice, takže to máme přímo tam každý den teďka, každý den až do voleb do Evropského parlamentu, pracovní den, každé odpoledne 14 až 18 Náměstí Svobody. Dobrý den, bude pan Okamura na mírových dnech, které organizuje pan Vrábel? Hlavně v sobotu 1.6. Děkuji za odpověď, Petr z Prahy. To vůbec nevím, že takové dny jsou, se přiznám. Já jsem žádnou pozvánku nedostal, ani jsem to nezaregistroval, takže se k tomu nemůžu vůbec vyjádřit. Ale to, co vím, je, že 1.6. jsem na akci na Moravě. Jo, jako mezi občany. To tady mám teďka už napsáno. No ale jo, pro takže, pana Petra a další. Takže tam už jsem slíbil účast, takže jako samozřejmě jsem aktivní, nejsem doma. Jako jezdím o víkendu mezi občany a mimochodem tento následující víkend, že jo, taky budu na Moravě na akcích mezi občany. Tak já jenom pro vás takže pan Vrábel bude tady u mě ve studiu v úterý 21. května a budu si povídat i o těch jeho mírových dnech, ale nejenom o tom, budu mít jako některé otázky, které mu nebudou moc příjemné. No. Takže to jenom pro příznivce pana Vrábela. Protože my dáváme prostor pokud možno maximální šíři subjektům, aby si udělali posluchači sami obrázek. No. Tak jsem pro vysílání i se skupinou Ortel, jinak zdravím Tomio Okamoru i všechny vlastence a příznivce SPD, Jarda Chmelík, Raspenava, SPD. Budu pod koněm, už jsem si sehnal nocleh v Praze. Takže to je váš člen z Raspenavy. Děkuju moc, zdravím a těším se na setkání a pojďte přijít v co největším počtu, ať ti ukážeme skutečně, že SPD má podporu. Bude to akce SPD a Trikolory, jenom připomínám, protože kandidujeme společně pro volby do Evropského parlamentu, takže přijďte jak příznivci SPD, tak Trikolory, jo, a bude to mezinárodní akce, bude to pěkný. Tak a teďka k tomu mám jeden dotaz já tady ze studia. Já jsem dneska hovořil s panem Vladimírem Štěpánem, to je ten energetický odborník. Mimo jiné bude tady příští týden taky ve středu. Pozdravuji. A budu ho pozdravovat. A ten mi říkal, že ho, a teď poslouchej dobře, vlastenci upozorňovali, protože se ho ptali, jestli tam taky přijde, a říkali, tam to nemá cenu chodit, byli to vlastenci, neřekni odkud. Ale tam bude tak 500 lidí, víc tam nebude. A já jsem říkal, pane Štěpáne, já jsem tam na tom setkání, na tom meetingu podobném byl před 5 lety a bylo tam 10 000 lidí.
Takže i kdyby tam přišlo polovina, tak 5000 lidí tam bude. A to je pěkný rozdíl mezi 500. No, jako vidíš, že to je přesně to, jo, že je to smutný, ale... Vlastenci. Ale, jak se říká, tak největší nepřátelé jsou ve vlastních řadách. No. Že jo, to je takový známý přísloví. A je to škoda, mě je to líto, protože já opakovaně vyzývám všechny, aby jsme se spojili, abychom zatáhli za jeden pro vás, protože přeci je potřeba, máme společný zájmy, doufám, společný program, tak a co se týče, aby Česká republika byla na prvním místě, to je ostatně slogan SPD. A prostě mě tohle to mrzí, jo, protože samozřejmě ty jsi na té akci byl, doufám, že přijde hodně lidí, takže to tak je. Je to akce teda naší evropské frakce v Evropském parlamentu, té naší vlastenecké frakce. Z našich, kdo vystoupí, vystoupí tam taky kandidáti? Oni nemůžou vystoupit kandidáti. To jsou právě pravidla. Je to zvláštní, ale děkuju, že se mě na to ptáš. Pravidla, pakliže tu akci financuje frakce v Evropském parlamentu, na základě podmínek vlastně, co si stanovila Evropská unie, tak oni se snaží v podstatě omezit maximálně vlastně ty vlastenecké strany. Yeah. A podmínky pro čerpání toho příspěvku na organizaci této akce, tak jsou ty, že tam nesmí vystoupit nikdy ty národní kandidáti, ale můžou tam vystoupit kandidáti z jiných zemí. Je to zvláštní, je to strašně zvláštní. Já jsem tyhle ty akce absolvoval, samozřejmě teď jsem byl nedávno u Matteo Salviniho ve Florencii, byl jsem u André Ventury, skončil teďka na jaře třetí v portugalských volbách. V Lisabonu jsem vystupoval na těch akcích a vždycky nám přijde předem upozornění, že dokonce v projevu nesmí padnout slovo volby. Takže ty projevy budou přesně o migraci, budou o Green Dealu, budou prostě o tohleto, ale nesmí padnout slovo volby, ale to všichni ví, že je to před volbama, takže o to nejde. Ale představ si, že nesmí vystoupit s projevem žádný z kandidátů. Takže na pódiu budou, tak. Představíme to v každém případě, Petr Mách, Ivan Dovič, Zuzana Majerová a tak dále, budou tam všichni. Ale nesmí mít projevy. Ale nesmí mít s projevem, protože je to braný jako předvolební projev. A to nám prostě zakázali v tom Evropském parlamentu. Ale já jako soukromé rádio si můžu říct, co chceš. Si můžu říkat, co chci. Přesně. Proto taky tam jedeme, protože já chci se všemi třemi, nebo se čtyřmi, protože předpokládám, že tam bude i Milan Urban. Ano. Tak chci bude. Udělat já vím, já jsem se o tom s ním bavil. Já jsem si o tom mluvil dneska naposled. Jo, když jsme tady měli pořád. Tak bych se všemi čtyřmi a přál bych se, aby se tam dostali všichni čtyři, no, tak udělám takový krátký flash rozhovory. Jo? No určitě. Rozhovory. No, a budeme mluvit o volbách a mě může Evropská unie trhnout nohou, protože do ní nemám ani halíř, naopak mi okrádá. Jasně, no, takže oni takhle si to prostě stanovili ty pravidla, zase nesmíme být jako, my za SPD nechceme být jako, musíme být chytrý, protože no, když to můžou čerpat ostatní konkurenční strany, které jsou v Evropském parlamentu, tak my to budeme čerpat taky a uděláme si hezkou akci pro vlastence a pro patrioty. A znova říkám, je to mezinárodní akce i díky tomu, že tady budeme mít ty předsedy vlastně těch vlastenských stran i z celé Evropy nebo členy vedení. Takže myslím, že to bude moc pěkný a uvidíte zase, že SPD v podstatě, my jsme jediná strana, že jo, v České republice z těch vlastenských, která je skutečně součástí těch evropských struktur, kde máme reálnou šanci, to uvidíte, prosadit alespoň část toho našeho programu, na rozdíl od těch, kteří nejsou nikde, že jo, a budou v Evropském parlamentu pakliže uspějí úplně osamocení a 5 let vlastně tam neudělají vůbec nic. Jo, jako to znamená, je to i taková ukázka toho, že to SPD je součástí toho, bude to hezká mezinárodní atmosféra, taky vlasteneckých předsedů, vlasteneckých stran evropských, takže si myslím, že to bude zase moc pěkný. No a na Svobodném rádiu... Na úvod si zahrajeme českou hymnu samozřejmě. To je jasný, že jo. No. Na Svobodném rádiu se můžete těšit to, co neuvidíte nikde jinde v médiích, protože, jak říkám, budu se chtít bavit se všemi čtyřmi kandidáty. Určitě, určitě. Tak jdeme dál.
Budou na té akci samozřejmě na jednom místě všichni poslanci SPD tam budou, takže určitě takže se tam potkám se spoustou známých. Jo, takže to budou všichni poslanci SPD, všichni kandidáti SPD do Evropského parlamentu tam budou, to znamená, můžete se s nimi, budeme rádi naopak, když se přijdete osobně potkat s nima, osobně s nima třeba koho znáte z televize a podobně, tak oni se s vámi rádi si podají ruku, rádi si s vámi popovídají, že jo, takže je tam možnost spoustu setkání pro voliče SPD a pro voliče Trikolory a pro každého vlastence se osobně na jednom místě se potkat i s těmi, ať to je Karla Maříková, ať to je Lucka Šafránková, je tam Honza Hrnčíř, prostě Radim Fiala, Ivan David, Petr Mach, Zuzana Majerová, prostě všichni jsou tam, který znáte prostě a vídáte a vyjadřujou se, samozřejmě Radek Koten a další, Jirka Kobza, že jo. Jo, takže všechny na jednom místě vlastně se můžeme vzájemně potkat, těšíme se na vás samozřejmě, takže opravdu ta akce není jenom o tom, jako přijít a třeba si něco poslechnout, budou tam petiční stánky taky naše, kde budeme mít všechny petice, jak petici proti migračnímu paktu, tak proti přijímání eura, tak za referendum o Evropské unii, potažmo vystoupení z Evropské unie a tak dále, takže v podstatě lze tam podepsat petice, uvidíte mezinárodní, co říkají právě i ti zahraniční představitelé o situaci, která je v západní Evropě, co týče migrace, to tam bude mít právě Fabrice Legerio, který byl šéfem Frontexu 7 let, jak jsem říkal, ten bude vystupovat, vystoupí zase ze Slovenska, tam bude Andrej Danko, místopředseda parlamentu, který je členem Ficovy vlády, tak podá informace o tom, co se tam děje. Takže je to hodně pestrý program, není to o tom, že vystoupí jeden, že jo, a v podstatě trošku nuda, nebo ne nuda, to nechci říct, já takových demonstrací jsme organizovali spoustu, že vystoupili jenom za SPD a přišlo 5000 lidí, třeba byla to super atmosféra, teďka to bude opravdu mnohem pestřejší, takže můžete znova říkám potkat se i s těma známýma tvářema, který jsou za SPD, na jednom místě všichni a předtím bude od 16 hodin ze stejného velkého pódia bude koncert kapely Ortel. Od 17 hodin začínáme my, takže je takový dvouhodinový blok, ale důležitý je to hlavně od těch 17 hodin do 18 hodin. Takže takhle to bude pestrý, jo, a myslím, že si v tom každý může jakoby najít něco, co ho třeba zaujme, co bude zajímat a co bude něco novýho, co jsme ještě třeba neviděli. Dobrý večer, další. Pánové, pane Okamuro, dobře činíte v poslanecké sněmovně. Bartošek je zákeřák těžkého kalibru. Držte se, Karla Zhavířova. Děkuju moc za podporu. To je snad nejhorší člověk. Děkuju moc za podporu. On je hrozně zlej. Já tam... To na něm vidět. Jako, jo, to je teda... Já jsem takhle zlýho člověka, to jsem snad ještě neviděl. Ten prostě nenávidí každýho, kdo má jiný názor, ale to je opravdu, že on vám přeje tu smrt ještě, že jo, a podobně. Ano. To je jako neuvěřitelný, jo, takže to je tak, no, protože paní Pekarová, ta je sice taky strašně zlej člověk, ano, tak to měl prezident Klaus teda pravdu, jak o ní mluvil, že já ji znám osobně, že jo. Ale pořád je jakoby žena, že jo, tak si člověk řekne, že žena. Že protože je žena, tak jako nebudu uvažovat, protože já jsem snažím chovat jako gentleman, že jo, jako takže já jako nikdy nebudu nějak útočit na ženy a nějak jako takhle, jako samozřejmě v názorový politický rovině, to je samozřejmě předseda strany, tak je potřeba si říkat věci na rovinu, že jo, i v médiích. Ale jako ten Bartošek, jako chlap, to je teda, tady můžu to říct úplně bez nějakého omezení, jo, protože je to chlap prostě, chlap proti chlapovi a takhle zlýho člověka, já opravdu v celý sněmu není takhle zlej člověk. Jo, jako jo, třeba u Fialy mi připadá, že je spíš neschopnej a jakoby taky řekne, taky lže, jako když si snál ten Bartošek, opravdu je zlej. To jako, já ho znám léta osobně, že jo, z té sněmovny. No. Jako takhle zlej člověk. A pořád ho volej. Ale hrozně zlej. Jako, no tak volej, oni jsou na kandidáce spolu, samostatně by neuspěli, no, KDU ČSL. No, no a kdyby KDU ČSL kandidovalo samostatně teďka příští rok, tak už ve sněmovně nebudou, že jo, takže to, myslím, že voliči samotný KDU ČSL už by nevolili, jak vidíme, že? Tak máme telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Halo? No, dobrý večer. Halo? Slyšíte? Slyšíme se? Ano, dobrý večer. Zdravím vás i pana Okamuru. A chtěla jsem jenom tady říct takovou věc. Teď se na novinkách objevil článek,
atentátníka spojují s proruskou polovojenskou skupinou. Takže už to je tady opět, jako když byla střelba na fakultě tady filozofické, taky hned se tam začal objevovat ruská stopa. Že? Jistě, no, jenom, takže, že tady je to přesně. Nakonec z něho udělají, že to byl nějaký proruský. Ano, ano, bylo to přesně opačně, protože on byl protiruský, ano. Ano, to byly první informace. Opět štvaní a štvaní a štvaní. Ano, ano. Děkujeme za informaci. Děkuju. Koukám na to. Samozřejmě já, když jsem, nevím, před dvouma hodinama jsem vystupoval v ČT24 v přímém přenosu, tak já tam na mě chtěli nějaké hodnocení, kdo za to může, kdo ne. Já jsem říkal, jako nechme to vyšetřit. Ono teďka se právě bude přicházet s takovou, s tím nebo o ním, ale to, co jednoznačně jsme viděli, že psala všechna média, bylo, že to byl člověk, který neměl rád Ficovu vládu. To bylo jasně řečeno a někde jsem ještě četl, že podporoval prezidentku Čaputovou. Jo? Ale uvidíme, uvidíme, co kdo a jak. V každém případě je to špatně. A to já bych jenom znova připomenu, před chvíli jsem tady přehrával to video premiéra Fica měsíc starý a já myslím, že to je v podstatě asi ta jistota dneska, ano, která je zcela jasná, nevím, jestli ho tady mám přehrát znova těch 19 sekund, ale to je vyjádření premiéra Fica, já myslím, že to je poměrně směrodatý. No a první informace, který já jsem četl o tom, no, o tom člověku z tý, co sílel, takže on právě byl nespokojen s touto vládou a nespokojen byl s postojem vůči Ukrajině a proto střílel. Takže udělat z něj proruskýho nějakého trotla, tak je to, to mě nezopsal, ale mně to připadá směšný. No, já bych to nechal. Zoufalost, no, to je zoufalost. No, no a teďka já opravdu v této vážné situaci těžko něco teďka rozebírat, ale zaznamenal jsem, jak se hnedka ten redaktor, který ho jmenuje premiér Fico právě v tom videu z toho aktuality.sk a i deník N se okamžitě nějak začali vymezovat, že oni nic, ale oni byli ty štváči. Ano. Jako jo, teď premiér Fico na to dlouhodobě upozorňoval a upozorňuje na to i v tom videu. A teď se snaží si prostě smazat tu vinu. Ale já když vidím přesně ten deník N český, ten deník N, a vidím ty seznam zprávy, jak oni opravdu štvou proti opozičním názorům, lžou, překrucujou, prostě opravdu to je úplně nelidský. Jo, jo, tak když vidím tu Fridrichovou v České televize a to Volnera v těch reportérech, jako jo, který už tam není v té České televizi, já jsem si vždycky říkal, co to je za lidi? Co to je za lidi? Jako jo, viď, jako já jsem v životě nebyl třeba z ničeho, já jsem nebyl nikdy ani obviněný, ani odsouzený za nic. Já jsem nikdy neměl ani, nikdy jsem nic nikomu neukradl, že samozřejmě na mě nic není, že jo, já nemám žádnou kauzu, já nemám nic, jo, když se podíváte, tak já jsem nikdy nic, jenom mám názory. A přesto oni dělají štvavý kampaně i proti rodině mojí dokonce, jako tyhle ty média, tyhle ty Bartoškové a podobně. A ty Pekarový, tak tohle to je výsledek té jejich prostě atmosféry, tyhle ty zlý, zlostní, nenávistné atmosféry. Oni rozmíchávají nenávist mezi lidmi. Jako jo, a prostě když řeknete, že chcete mír, tak oni prostě lžou všude, že jste proruský. Když řeknete, že kritizujete Evropskou unii, zase řeknou, že jste proputinovský. Prostě takovýhle lži říkají, rozdělují společnost. Jo, a tohle to je výsledek přesně týhletý politiky, týhletý pětikoalice, těch liberálních stran prostě, který prostě tímhletím způsobem to prostě rozeštvali. Prostě když jste s nima, tak jste proti nim. Ano, jo, je to i výsledek toho potom, že se lidi bojí říkat svoje názory, třeba zaměstnání, bojí se už dneska lidi říkat, co si prostě myslí, vracíme se někam úplně zpátky. Ano, do 50. let. Jako, já když jsem řekl, že
časem se vyjadřoval tak, jako to říkám o tom konfliktu na Ukrajině dneska. Jenom připomenu, tak mi předloni to taky šetřila policie, že jo, všechno. Tak mi normálně vylili na barák mi prostě červenou barvu, polepili plakátama, Prahu polepili plakátama, úplně štva, jako když se dělali ty pogromy prostě na Židy, jo, jako a úplně vyhrožovali prostě mi smrtí všim prostě, jenom protože jsem řekl názor. A dneska ten názor si ale myslí většina už občanů podle průzkumu. Ten stejný názor třeba říkám na Ukrajinu. Začíná někdo otáčet a to samý u té migrace. Znamená, tahle ta atmosféra, že když si myslíte něco jiného, než byste si měl myslet podle někoho, takže vás označí málem za zlošince a za někoho, koho by měli málem oběsit na nějakým kandelábru. Bohužel je to tak, vytváří to tihleti politici a tihleti novináři. Je to tak. Tak jdeme dál. Zdravím všechny posluchače i vás ve studiu. Ale my se nesmíme nechat zastrašit a dál budeme stát za svými názory. A chci se zeptat pana Okamury, jestli bude nějaká beseda s kandidáty SPD do eurovoleb v Hodoníně. Na vašich stránkách jsem to neviděl a omlouvám se, pokud to tam je. Já se taky musím omluvit. Těch besed je ještě několik připraveno. Těch besed dohromady s našimi eurokandidátama je teď za těch 3 měsíce do voleb, co byly 3 měsíce do voleb, tak jich bylo asi 25 besed po celé České republice. Teď ještě budou, prosím vás, jo. Já jenom teďka z hlavy tady nemám. Sledujte, prosím, všechny moje, jakékoliv mé sociální sítě, že na všech ta pozvánka se navěšuje vždycky, na všech. Jo, to znamená teďka určitě, prosím, sledujte můj Facebook, nebo Instagram, nebo Twitter, a nebo Facebook SPD, všude ta pozvánka bude, teď to jenom nemám v hlavě, bude ještě několik besed, bude. Tak, jdeme ten... A teď nevím, jestli bude vodoní. Tak, dobrý večer, pánové, díky za pořad. Může se pan Tomio zmínit o korespondenční volbě, co bude dál? Jak předpokládáte, bude protlačená pro volby 25? Co ten druhý zákon o občanství? Díky, Marie. A dál pokračuje, četla jsem, že je možné založit v Evropském parlamentu novou frakci. Jsou však stanoveny komplikované podmínky a to, že v nové frakci musí být minimálně 25 nových poslanců, minimálně ze 7 zemí. Ano, je to tak. Paní Konečná v rámci kampaně sdělovala, že domluvá s jinými státy vznik nové frakce. Otázka, zda je to reálné, ptá se Marie. Tak nejdřív o té korespondenční volbě, protlačí. No, tak asi to protlačí, protože prostě oni v rozporu prostě s zavedenými pravidly prostě dávají pevný hlasování, dávají prostě různý omezení řečnické doby. Samozřejmě oni ví, že ústavní soud je na jejich straně, protože byl doplněn už senátem, vlastně to tam pokračuje, senát volí ústavní soudce, tam má pětikoalice většinu. Takže samozřejmě tlačíme to, jak nebo bojujeme proti tomu, jak můžeme. Teďka samozřejmě zásadním impulzem by bylo to, kdyby ta vládní koalice neuspěla ve volbách do Evropského parlamentu a uspělo SPD s ANEM. Tady právě je to, co já se snažím celou dobu říct, že volba paní Konečné nebo pana Turka vlastně nemá žádný vliv na českou vládu. Jo, my potřebujeme, aby prostě ty dvě opoziční strany, co tam jsou, aby dostali ty hlasy, protože to je ten impuls, co zajímá fialovou vládu. Takže je teda reálné, že by se to ty Konečný povedlo založit novou frakci? No já na to neodpovím, ale já chci jenom říct, to byla ta druhá část dotazu ohledně korespondenční volby, že to je to, co já říkám, protože tady je potřeba, ta fialovou vládu bude zajímat pouze, kolik získá ANO a SPD. A jestli ANO a SPD získá víc než 5 koalice. Nic jiného je nezajímá, protože volba paní Konečné nebo pana Turka, oni pak, jestli budou zvoleni, tak budou v Europarlamentu, ty jejich strany mají pod 5% a je to vůbec nezajímá. Takže to je v podstatě ztráta, to je vlastně marný hlasy pro situaci v České republice, takže proto já se snažím znova vysvětlovat, že je potřeba v ideálním případě, jestli chceme ukončit fialovou vládu co nejdřív, tak je potřeba kumulovat hlasy k těm dvou opozičním stranám, které jsou v parlamentu, protože to je jediný, co tu pětikoalici zajímá. Jak to bude se SPD a s ANEM a s její výsledkem. Takže se to snažím vysvětlovat, tak uvidíme a
Takže a nečíště ty hlasy důležitý. Co týče založení frakce, je to tak, sedm národností a tak dále. Takže krátce řečeno, protože já už jsem byl u zakládání jedné frakce a do druhé mě původně lákali, já jsem to odmítl, byl to Nigel Farage, kterým jsem osobně jednal minule před 5 lety, ale on jsem se ho právě zeptal, no ale když vy chcete odejít z Europarlamentu, co pak bude se SPD? Takže na to samozřejmě neuměl odpovědět, ale krátce řečeno mám zkušenosti ze dvou frakcí. Byli jsme vždycky jenom v jedné, ale druhá mě oslovila a snažili se nás lanařit, ale já jsem lojální, já mám rád prostě Marine Le Pen mě nikdy nesklamala a prostě je to prostě náš lídr na evropský úrovni, stejně jako Gerrit Wilders, protože u Matteo Salvini a takže musím říct, že z mého pohledu je to velice komplikovaný založit si novou frakci. Určitě ji nikdy nezaloží paní Konečná. Jako k tomu, aby se to povedlo založit, tak vy potřebujete mít partnery opravdu z velký západní země. Z velké země. Jo, to zná země, která má třeba 40 milionů a víc obyvatel, protože ty potom mají ten počet europoslanců. A ještě ta strana toho vašeho typu tam musí mít prostě v podstatě vyhrát ty volby třeba. Jo, nebo musí být prostě jedna z nejsilnějších. Proto Poláci mají hodně europoslanců, ten PIS je docela důležitý, ale ten s paní Konečnou nepůjde nikdy, že jo. Orbán taky si nikdy nepůjde, že jo, logicky, že jo, to je jasný, to vám můžu už oznámit, to je jasný, já znám rozloží parlamentu, oni s komunistama nepůjdou nikdy. A oni jo, samozřejmě si myslím, že právě z tohoto pohledu to mají, je to velmi těžký, jo, takže tady je právě výhodou to, že u nás ve frakci je Marine Le Pen, která je dvojnásobnou vítězkou voleb do Europarlamentu, ona už je dvakrát vyhrála, že jo, teď to vypadá na potřetí, takže Francie je obrovskou zemí, takže mají velký množství europoslanců, tam je položený ten základ. AfD opět, že jo, jestli získá přes 20% v 80 milionovém Německu, tak samozřejmě velký počet. Holandsko 40 milionů, že jestli se nemýlím, nebo 20 nebo 40. Holandsko nemá tolik. Myslím, že 20 milionů, ale to, no jednou tolik než Čechy asi mají, takže opět Hert má 25%, takže už je to zase nějaký počet. Je to v podstatě jednou tolik než v České republice. Do toho Matteo Salvini, který sice má preference teďka kolem 10%, ale Itálie má 70 milionů, proto je to úplně jiný počet europoslanců. Takže my to poskládáme, rakouský svobodný jsou u nás, ty mají 25% preference, jsou na prvním místě, sice je to 9 milionová země, ale jsou na prvním místě, získají čtvrtinu těch europoslanců, co má Rakousko. To znamená, takhle je to potřeba skládat, to znamená, samozřejmě paní Konečná, kdyby chtěla poskládat sama frakci, tak je to nereálný, je to úplná fikce, jako je to úplně nereálný slib. Jo, vy potřebujete skutečně mít nějaký velký partnerský západní země, a takže buď bude v té frakci, co je, to znamená neprosadí nic a je tam jako kul v plotě, že jo, protože oni ta frakce, jak víš, tak je pro unijní ta její frakce a pro migrační. Ano, pro unijní, pro migrační frakce, takže ona je tam sama, takže neprosadí vůbec nic. Ona ještě navíc prosazuje Green Deal hodně, ta její frakce. No jasně, že jo. Jo, to máte jako frakci, který je hnutí, ano. To je otevřeně pro migrační frakce pro Green Deal, byť největší stranou nebo jednou z největší v té frakci, kde je hnutí ano, Renew se jmenuje ta frakce, tak je Macronova strana. Jo, a Macron přeci Andrej Babiš opakovaně, teď vzpomeňte, mnoho desítekrát říkal, že Macron je jeho kamarád. Macron, který způsobil tu migraci, který prosazuje Green Deal. Teď Andrej Babiš se k tomu otevřeně přiznává, že Macron je jeho kamarád, jezdí za ním tam, fotí se s ním. Teď Macron, teď to je, společně mají v tu frakci, kde je ano. A to je přeci ten nejhorší vůbec případ toho, kam ta Evropská unie směřuje. Teď Macron, který chce vysílat vojáky na to na Ukrajinu. Je kamarád Andreje Babiše, on se tím ještě chlubí a dělají společnou politiku, to je přeci, tak může tomu někdo věřit, vážení přátelé, to přeci je, my máme, naší lídrní je naopak přímá konkurentka Macrona, Marine Le Pen, tak myslím, že je to úplně zřejmý, kdo co prosazuje. Poslední otázka. No tam není překryv žádný, krátce řečeno. Ne, není, no. Jako, takže asi takhle, jako co je SPD naší frakce a hnutí ANO, frakce Renew, to, co prosazuje ANO, kde je ve frakci, reálně, co dělají v Evropské unii, v jaký jsou frakci a v jaký frakci jsme my, přesah není žádný. Takže tady je to, myslím, že každý volič si musí zvolit, co by chtěl. Že? Tomio, jak to dopadne s maďarským Fidesz? Poslední otázka tady ze studia. Protože oni byli u lidovců. No, tak to já sám nevím, protože samozřejmě nějaký diskuze slyším, mluví se o tom, ale oni nechtějí do té ID frakce v tuto chvíli. Do ID takový, ale mluví se o tom, že naše frakce se snaží vytvořit velkou frakci ještě jednu, kde by se trošku rozkročili programově
aby u nás mohli být třeba Maďaři, chtěli být, nebo Poláci, PIS a tak dále. Konzervativci. Jo. Ale tam je ta situace trošku složitější, protože my se snažíme po Evropě vytvořit ještě větší frakci. Teď už bude ten základ. Už teď, jak jsme, tak to vypadá na tu blokační menšinu. Díky tomu, že máme Francouze ve frakci, Němce, Holanděny, Italy, co jsou obrovský národnosti, že jo? Takže mají hodně europoslanců, takže naskládáme těch 74 europoslanců, kteří jsou potřeba na blokační menšinu. Paní Konečná to nenaskládá nikdy, nikdy, i kdyby se jim podařilo založit nějakou frakci, nikdy se k té blokační menšině nedostane. Jako už teď je to malá frakce, která tu blokační menšinu ani se k ní neblíží. Stejně tak, kdyby tam byl pan Turek, takže jsou v podstatě ztracený hlasy úplně. Ty blokační menšiny nedosáhnou nikdy, protože to by skutečně museli být spolu s Marine Le Pen, s dalšími, ale ty už jsme my ve frakci, že jo? Jo, to znamená opravdu s velkou západní zemí, která má třeba 70-80 milionů obyvatel a ještě ta jejich partnerská strana tam musí dostat třeba přes 20% ve volbách, což je nereálný jako pro tyhle ty ostatní. Takový partnery nemají. Jako nejsou ani v Evropě takový partnery s podobným programem, že ty partnery, který už jsou s náma v SPD, v TID, že jo. No a teďka samozřejmě, takže opět je to, děkuju za ten dotaz, to jsou v podstatě propadlý hlasy, ale tak je to na voličích, no, tak jestli chceme změnu, tak je potřeba prostě přihlídnout k tomu, že SPD je v této jediné velké frakci, která reálně to může ovlivnit, anebo samozřejmě tam budou zase europoslanci 5 let, že jo, placený prostě jako lukrativně, který ale reálně nebudou mít na nic vliv, že jo, když nebudou té frakci, takže se to vlastně vyhozený hlasy, že jo, když to kolem a kolem. Kromě dobrýho pocitu samozřejmě, jo, že třeba někdo volil toho, koho má rád, že jo, ale když se ptáme na reálnou politiku a reálné možnosti výsledku, tak tam ty výsledky vlastně nepřijdou nikdy, že jo. Ale chtěl jsem jenom říct, že ale to tak je, to je prostě konstatování, že jo, za to nemůže Okamura. Prostě Evropský parlament takhle funguje na základě frakcí a je to tak. A počet europoslanců je podle velikosti počtu obyvatel jednotlivých zemí a podle toho, jak to tam je, že jo. Takže a co týče Fidesu, tam samozřejmě Maďaři mají komplikovanou situaci, jo. Já už jsem o tom mluvil v rámci několikrát, bylo jednání přímo s Orbánem, i Marine Le Pen za ním byla. Protože jak oni jsou vládní stranou, tak oni skutečně jako bruslí mezi tím, aby, že mají nějaký dotace z Maďarska, teda s evropskými samozřejmě platí tam, ono se jim to třeba vyplatí něco, nevyplatí něco a pořád oni si připravují půdu pro alternativu. Takže oni nechtějí, když půjdou úplně do té naší frakce, tak by to skončilo tak, že ta Evropská unie jim udělá úplně na schvál samozřejmě a ekonomicky to takhle rychle nemusí dopadnout pro to Maďarsko úplně, jak by si představili. Já neříkám, že špatně, ale právě proto Orbán pracuje na tom, takže během blízké doby může být jasno, aby měl alternativu. Proč si myslíte, že tam byl čínský prezident teďka? Jo, byl tam čínský prezident, uzavřeli strategické partnerství, jo, on vychází i dobře s Ruskem, co týče surovin a takhle, aha, že jo. Aha. A Číňani mu tam slíbili samozřejmě obrovskou investici na největšího výrobce elektroaut vůbec, aha, který bude v Evropě. On je to mimo největší výrobce elektroaut i na světě, ten čínský výrobce. Takže v podstatě teďka se dostává do klinče, oni to dělají velice chytře. Prostě Orbán si připravuje už alternativu na vystoupení z EU. To znamená, že jestli EU mu bude dělat dál ty na schvály, tak on teď hned právě nemůže kývnout na to členství v té naší frakci, byť by určitě chtěl, jak to tak vidím, jako, že naši lidi z SPD se účastní, teďka taky byli na tom CPECu v Budapešti na pozvání Orbána, byli zástupci SPD, už opakovaně, Jirka Kobza tam byl za náš, jo, poslanec za SPD a už i v loni tam byl, jo, my spolupracujeme s Fidesem, je to i naše oficiální partnerská strana, s kterou jsme podepsali memorandum, jenom to připomínám, maďarským Fidesem, proto do té situace mám určitý náhled, ale ten Fidesz pořád vlastně oni přemýšlí, aby jim to teď, oni se musí připravit na ten odchod z té EU, aby mohli potom ten Brusel postavit před jasnou otázku. Buď přestanete dělat na schvály Maďarsku a prostě necháte nás prostě dělat si vlastní politiku, nebo my odejdeme a budeme obchodovat s Čínou a s Ruskem. Samozřejmě v takovém případě Evropská unie tahá za kratší konec, protože ekonomicky je to v pytli. Jo, jako to znamená, Rusko prudce stoupá ekonomicky, Čína bude za chvíli, ne, možná už je. Je už je od loňského roku nejsilnější ekonomikou světa. Jasně, ale Čína. Oni jsou ale různý čísla, jo, takže ještě to některý oficiálně nechtějí uznat. Ty čísla, některý ano. Tak, už to některý ano, jo. Jo, já jsem zrovna to měl dneska projev ve sněmovně. Někdo už to píše, někdo ne, a ještě jo, pořád se jim to snaží tomu, ale tak jako tak během velmi krátké doby už bude nejsilnější a před to je na tom se shodují všichni. Možná i v řádu měsíců už, že překonají už ve všech i těch, kteří by to chtěli zamlčovat, tak už to bude číslo 1, jo. To znamená,
A teďka právě dochází k zajímavé situaci, proto teďka Evropská unie je úplně bezmocná a už na to ani už na to Maďarsko nemají sílu ani reagovat teďka, protože jsou volby nejdřív do Europarlamentu, bude se řešit Evropská komise. Orbán toho využil to leto mezi času a teďka mu tam bude investovat vlastně ta Čína, že jo? Jo, obrovská investice. A teďka Evropská unie nemůže uvalit sankce teďka na tu čínskou investici, na tu Čínu. Protože by si vrazila klín sama sobě v rámci Evropské unie teďka, že jo, v rámci státu EU. Takže tady vzniká jako veliký, jako musím říct, problém. Nebo ne problém, velice to dělá Orbán chytře. Jo, a tlačí tu Evropskou unii. Problém má Evropská unie. Problém má Evropská unie a když tak Maďarsko tím pádem nebude mít za partnera Evropskou unii, která ho dusí, ale bude mít za partneru Čínu a Rusko, který jsou ale silnější mnohem. No. Jo, jako, a navíc se otevřou dveře prostě Číně prostě do Evropy, přímo do státu Evropské unie a to už Evropská unie ekonomicky nemůže nejenom, že vydejchat, ale co teď, jo? Jo, přesně je tam přímo, už bude vlastně klín vlastně vražený do Evropské unie, ale může za to Evropská unie, protože prostě to Maďarsko v čele s paní Jourovou mimochodem, tak prostě úplně nedemokraticky šikanuje Maďarsko proti jeho národním zájmům a pak to takhle dopadne. To znamená, já Maďarsku za sebe fandím, musím říct, protože čím dřív, tím líp. A je to velká šance. No by to pomohlo i nám. A je to velká šance na to, aby se Evropská unie rozpadla, že jo, jako jo, a aby jsme se vrátili ke spolupráci svobodných a suverénních evropských států. A to a je obchodovat s každým. A to je cíl SPD. Přesně tak. Jo, takže taková je dneska situace. Proto u toho Fidesu oni teďka vyčkávají a uvidíme během krátké doby, jak si to vyhodnotí. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomiem Okamurou. Děkuji Tomio, že jsi vážil cestu k nám. Zase děkuju, se domluvíme na příště. A vám, vážení posluchači, příští týden, co povídám, zítra ve čtvrtek od 19 hodin tady bude další host přímo ve studiu a to makroekonom Karel Janko, který bude. Pozdravuj taky, my se známe. Ano, já vím, jeho tykáme si. Takže já, Karel Janko, chtěl, abych napsal titulek K volbám nebo do pekla. A budeme se bavit, kromě ekonomiky, samozřejmě i o volbách do Evropského parlamentu. Takže, vážení posluchači, to bude zítra. A já přeju hezký večer a těším se na příště. Tak, a já se s vámi taky loučím a přeju hezký večer.